Dobrý den, večer, ráno či poledne, vážení přátelé, u dalšího Proti větru. Tentokrát je mým hostem Prego a budeme na sebe štěkat. Mým hostem je Michal Rostok Poplár, businessman, investor, ekonom. Ahoj Michale. Čau. A jeho pes, nebo pes jeho dcery. Budeme se bavit o podnikání, investování, zakládání firem, ekonomické situaci. My se poměrně dlouho známe. Dokonce jsme spolu, původně jsem ho vlastně prosil kvůli investování, prodej firmy o něco, ale nakonec jsme spolu do něčeho investovali. O tom se možná můžeme bavit taky. Michal je jinak vzděláním právník. Má vlastní firmu v ICF, kde pomáhají s prodejem, nákupem firem a takovýma věcma. Podílej se asi i na vlastně nějakých venture kapitálových věcech všeobecně. A teďka, pokud vím, tak si úspěšně exitoval z jedné firmy, tak jsi taky čtvrt miliardář. Takže vítej u nás. A začneme asi vlastně tou současnou situací. Je válka. Dneska tady vlastně jsem zachytil, už se šíří takový signály, že Markéta Pekarová prohlásila, že nemůžeme užít nadpoměry a nezdravě zvyšovat platy. A Magda Vašáriová v zápětí řekla, musíme lidem snížit horizont tužeb. Což je něco, co jsem v poslední době pozoroval strašně jako často. Že vlastně už nás připravují politici na to, že budeme chudí. Že bude bída, no. Že bude bída. A vlastně, že je to, a tak trochu mně přijde, že některý i jako se snaží to tvářit, že to jako dobře. Že už je na čase, aby jsme ten náš blahobyt nezdravej jako nějakým způsobem setnuli. Že některý ty primárně levicový zelený politici se toho docela jako radujou těžce. Že konečně bude ta bída, bude ta ekologie. Tak jako, co si myslíš, bude bída? Já bych se na to díval strukturálně. Samozřejmě, že vždycky v těch situacích nejvíc trpí střední třída. Takže oni podle mě připravují primárně střední třídu na to, že teda už si nebudou mít osmý byt, třetí auto, čtvrtou dovolenou a podobné věci, protože prostě pokud bude inflace, tak na to samozřejmě buď to nebudou mít, nebo si to nebudou chtít dovolit utratit. Ty politici vždycky, že berou peníze těm chudým, tam jich ale moc není a potom to berou té střední třídě, kde jich je teda těch peněz víc, takže to já si vždycky interpretuju podle toho, jakým služebním autem jezdí. Jestli se nepletu, členové vlády mají Audi 8, myslím si, že ona je místo předsedkyně parlamentu, takže to bude taky asi Audi 8, takže dokud bude jezdit v Audi 8, je třeba to filtrovat přes tu realitu, kterou teda vidíme. Takže ona už je teda ty, který jako si tyhle keci můžou dovolit, ale adresuje to na ty v A4-kách. Myslíš, nebo a osmička? No, ono, jako... když jsme se bavili o těch autech, tak to, že to začíná dneska tou Audi 6 a končí to tím Dustrem. Že jo? Když bydlíš na venkově, tak ty lidi prostě nemají Audi 6, ale mají Dustry, mají oktávky, super pivo už drahej. No. A samozřejmě, že když bereš 20-30 tisíc čistýho a zvednou ti paliva, cenu paliv, tak to se samozřejmě na tvý peněžence ukáže. Jo? A jiný problém třeba u toho paliva je v tom, že jestli se nepletu, tak zhruba 50% té ceny jsou vlastně daně vládě, a takže mě, nebo vlastně státu, takže mě rozchechtalo strašně, jak teď zlevnili ten benzín a naftu o korunu 50, protože ten stát si pořád bere, jestliže stojí nafta 40, tak on si bere nějakých 18 nebo 19 korun na daních z každého litru. No, protože já jsem za benzín dostal strašnou čočku, někde, když to začalo, ta největší jako zdražení, tak jsem tankoval, koukám, hele, 51 korun. A zrovna v tu chvíli v rádiu bylo, že teda vláda řeší, zakažeme písmeno Z. A tak mě to přišlo absurdní. Vyfotil jsem to, napsal jsem to někde, že vláda řeší písmeno Z, zatímco benzín stojí 50 korun. A dostal jsem od našeho bývalého kamaráda strašnou jako čočku. Pak jsem začal kolovat po internetu, že závidím uprchlíkům a nechci bojovat s Putinem. Samozřejmě jsem to myslel tak, že jestli bude stát benzín 51 korun dlouhodobě, tak budou lidi rejt držkama v zemi za chvilku, protože zdražení benzínu zdraží všechno.
plus do toho je zdražení energií, který pravděpodobně bude dlouhodobý. Dopravy, etc. No. Prostě úplně všeho a to se všechno promítne do všeho. Když máte prostě zdražený energie, tak výroba čehokoliv, včetně jídla, je prostě dražší. Potom doprava těch věcí je dražší, takže ty nárůsty můžou být jako obrovský. My už před válkou jsme byli zadlužený díky covidu, teď to, do toho ještě tohle. A opravdu mně přišlo, že všechny okolní země, vlastně 25 zemí Evropy, nebo to možná zjistí, kolik zemí Evropy, nějakým způsobem ceny energií a paliva tak jako řešili. No a naše vláda to jako nijak neřešila a přitom v ceně benzínu polovina jsou daně, ne? Kolik to je. Je tam ještě jedna zajímavá věc, ty ceny paliv a plynu jsou fixovaný na burze, jestli se doplnou na 3 měsíce, jo. Takže i když jde cena nahoru, tak oni mají ve skladech prostě dost zásob na to, nebo mají nakoupeno dost zásob na to, aby to ještě jeli 3 měsíce za původní ceny. A všimni si, že kdykoliv jde cena nahoru, tak jde cena nahoru okamžitě, a když jde cena dolů, tak zůstává nahoře, jo. Takže se na tom napakovali. Jinak řečeno, je to podle mě klasický oligopolní případ toho, že tam existuje nějaká koluze těch distributorů paliv. A myslím si, že to je klasický příklad prostě toho, že tady v té zemi systémově nikdo posledních 25 let neřeší oligopoly v energetice, v palivech, v telekomunikacích, v bankovnictvích a tak dále a tak dále. Ta vláda teda říkala, že ty ceny bude nějakým způsobem hlídat, jako nevím, co jsem si pod tím měl teda představit, ale říkali, že budou v těch firmách nějak řešit, jestli právě nemají... Ale máš 50 korun z mýho každého litru. Snížíš mi cenu paliv? Pokud mi chci snížit cenu paliv, snížíš mi daně, nic jiného mě nezajímá. Jo, takže tohle je klasický zástupný problém prostě v tom, že oni jsou schopni tím pádem mít větší marže. Stát samozřejmě vybere daleko víc peněz na daních a tak dále a tak dále. Jo. Takže to je vysloveně člověk versus stát v tom slova smyslu, že dokud jsi člověk, tak ten stát s tebou bude vytírat podlahu, slušně řečeno. No, pointa tehdejšího příspěvku, která teda pro mnoho lidí zůstala naprosto utajená, bylo, že místo cenzury by se možná mělo řešit, aby lidi teda neskončili v bídě, řekněme, přičemž opravdu teda mně cena osobně benzínu opravdu jako nějak teda nedrásá. To jako dobrý, ale nebereš 30 tisíc čistýho, no, co by samostatná osoba. Ale to může mít rodiče, že těm se zvedla elektrika ze 4 tisíc na 8. A jako kdyby to nebyli mý rodiče a brali nějaký normální důchod a tak, tak prostě mají poměrně zásadní existenciální problém. Že? Ale ty energie, to je že přesně další prostě téma. Jo? My údajně vyrobíme kilowatt hodinu energie za korunu 50. A to se vozí, na, jednoduše řečeno, metaforicky řečeno, na burzu do Lipska. A v tom Lipsku si to ty provideri kupují za, tuším, že 30 korun nebo 25 korun, něco takového. Takže to je zase ten moment toho, že kdybychom byli prostě měli samostatnou ostrovní soustavu energie a prodávali jenom přebytky do Německa, tak prostě ta energie je pětinová. Tak my máme mnohem menší náklady a ještě na to mnohem víc vyděláme, předpokládám. Přesně tak. A že největší legrace je to, že tu energii kupuje Německo a Rakousko, který si zbavil jaderných elektráren. Takže oni nemají jaderný elektrárny. Vlastně a my jsme jim zaplatili tím, prostě tohle z toho. A ještě jim za to platíme, za tu naši elektriku. Přesně tak. To je bezvadný, no. To ještě mimochodem, když je téma, ke kterému se asi dostaneme, všim si z toho, že poslední měsíc nikdo nikde neřekl evropské hodnoty. Najednou prostě s tou válkou na Ukrajině zmizela ta fráze evropské hodnoty a nikdo to najednou nepoužívá. A já si říkám, pro boha, proč? To jsme najednou, nejsme Evropani, nebo nějaký důvod, prostě už jako Německo má jiný hodnoty než zbytek Evropy. To je obrovský megatéma na úrovni prostě makrosituací a podobných věcí. Pokud Ukrajinci to válku vyhrajou, tak prostě se úplně přesune nějaké množství prostě váhy toho, co lidi říkají, tak bude primárně Polsko. Prostě to najednou bude mít daleko větší váhu prostě v tom, co se děje, než to Německo. Jo, a to už nebavíme se o Gerhardovi Schröderovi, Nord Streamu 2 a podobné věci. Jo. Takže možná myslíš, to je... Myslíš si, to reálně se stane? Protože já vím, že spousta lidí, když to začalo a byli v tom prvotním šoku, tak jako říkali, no, tímhle Green Deal úplně padá a tohle padá, tamhle to padá, teď ta Evropa se úplně změní. Evropa se úplně změní, o tom jako nepochybuju, ale přijde mi, že ty lidi, kteří předtím razili tyhle ty teorie, hodnoty, Green Dealy, rezety, takže velmi rychle se jako adaptovali a teďka naopak tu situaci dost začali využívat. Že vlastně oni jsou najednou ty největší alarmisti. Lidi, co byli proti zbrojení, chtějí najednou nejvíc zbrojit. A podobně. Takže trošku začínám dostávat strach, že
to není tak, že by se ke slovu dostali ty pragmaticky uvažující lidi, kteří předtím byli neustále jako... Skočím ti do řeči, hele, to je o ničem jiným podle mě. Podle mě je to o tom, že nejenom dochází k rozdílu mezi tím, co je deklarovaný a tím, co je potřeba. Takže z nějakého hlediska prostě pokud si budeme říkat, zalepíme Prahu cyklostezkama a všichni budou mít prostě cyklokola a všichni budou jezdit. Tak zaprvé, že ty cyklostezky třeba v Praze jsou že absurdní, protože od října do března nikdo na kole nebude jezdit. Takže ty jeden moment tady ty ideologické základy toho Green Dealu nějaký moment prostě budou odsunutý, prostě protože si i Němci si řekli, hele, ne, prostě musíme být realisti. I německý zelený najednou podporují prostě Zelenskýho, jo. Takže na téhle úrovni to bude reset mezi tou ideologií a tou realitou. Konkrétní biznesový příklad třeba, ale teď on všichni půjdou do těch solárů. To je prostě naprosto neuvěřitelný, protože prostě pokud to bude ta nafta a ten plyn bude drahý, tak najednou to, co se nevyplácelo, že máš solární zastřešené na malé straně. No já už o tom můžu. Ty máš solární na malé straně. Já už to nemám, ale normálně okay. To jako řeším. Takže pozdravuj památkový úřad na Praze 1. A, takže tady z toho hlediska třeba teď řešíme jednu firmu, a prostě od té doby, co začala ta válka a všechno šlo nahoru, tak ten solár začíná být kredibilní alternativa. Neříkal bych tomu Green Deal, říkal bych tomu ekonomická soběstačnost, ale nějaký moment, až přijde zima, pokud se vytopíš sám a nepotřebuješ na to prostě elektřinu z ČEZu, tak si vlastně porazil Putina. Jako tohle to mě přijde jako naprosto validní a proti tomu vůbec nejsem a říkám, u nás mý rodiče to teďka jako řešejí taky, už delší dobu, bez ohledu na to, co se teďka děje. A já vlastně s ohledem na to, co se teďka děje, tak jako já to považuji super, kdybych měl rodinný domek, tak to tam dávno mám. Už asi 3 roky řeším, kdy konečně budou k dispozici střešní tašky, které vypadají jako střešní tašky. Nevypadá to jako odporná, hnusná deska, co má člověk na střeše nalepenou, ale prostě jako normální střecha. Už takové věci existují. A kdybych měl teda rodinný dům, tak už se tam dávno mám. A v tomhle tom já nejsem vůbec žádný jako odpůrce zelenosti. Ale už to nebude ideologický, bude to pragmatický, prostě potřebujeme zakopit máně. Já si dovolím teda odporovat, protože přesně o těch autech třeba a o tom Green Dealu a tak. Včera v Českém rozhlase, když jsem někam jel, tak jsem poslouchal, bavili se tam nějaký 4 experti, nevím vlastně ani na co, že auto je vlastně přežitek, že už na to lidi nebudou mít, na to, aby měli auto. Takže teďka se bude jezdit na těch koloběžkách a těma vlakama. A vlastně z toho měli všichni radost. Jako tam částečně se tam bavili o tom, že je to dobře, že ty mladí už o ty auta nestojí, že mít před barákem drahý auto je vlastně už jako úplně trapný. A takhle to tam jako vlastně už tam připravovali ty lidi na to, že mít auto je vlastně ostuda. A přišlo mi to jako úplně... A to jsou přesně ty lidi, že jo, který... To je přesně toho, že využívají tu situaci, že to bude drahý, tak oni to začínají označovat jako za výhodu. Jako budeme chudí a budeme rádi. Jako tam, že jo, vždycky prostě ta levice má tendenci ostrakizovat úspěch, takže tady z toho hlediska to je jenom, že jo, další voda na mlýn prostě levice, že kdokoliv, kdo má čistý auto nebo vyluxovaný auto, nebo tam má vozrcátko navíc, tak je vlastně buržoust, jo. To je, že jo, jeden element, který samozřejmě tady z toho hlediska těm lidem nahrává. Na druhou stranu zase vždycky, že proti nějakým tezím je dobrý mít nějakou prostě konkrétní data. Dneska přijel známý z Brna, vlakem z Brna 3,5 hodiny, autem z Brna 2 hodiny. Takže prostě dokud potřebuješ v Brně za 2 hodiny a nechceš jezdit mastným vagónem, tak prostě jedeš autem. To tam říkali taky teda. Jo. Takže prostě, že pokud chci teda mermoucí dělat zelenou energetiku a zelený díl, tak prostě pro mě musí být rychlejší dojet z Prahy do Brna vlakem než autem, protože 1,5 hodiny navíc prostě nebudu někde na nádraží čekat, až mi tam někdo přinese kávu a řekne mi dobrý den. Tam je ještě vtipný, že já jsem točil jsem dřív jedno video, kde jsem počítal ty různé ekologické stopy, co se tak jako říká. A to je další věc. No. Tak jsem si to počítal a zjistil jsem, že když já jedu svým velkým odporným výkonným SUVčkem, který je fakt teda to nejhorší, co může být z pohledu ekologie, a takhle má Euro 6, ale prostě je to 5 litr, že jo. Dan Přibán tě nemá rád, tak, chápu. Tak když jedu tímhletím SUVčkem do Hradce, kam já jako teda jezdím do Brna, jezdím do Hradce, tak jsou kalkulačky onlineové, kde si můžeš spočítat, kolik ta cesta jako vyprodukuje CO2, když jedeš tím svým dopravním prostředkem a kolik to stojí, když jedeš vlakem. A bere to opravdu v potaz, jaký vlaky jezdí, protože to není jako nějaký všeobecný vlak. Oni vědí, jaký máme lokomotivy, jaký jezdí na té trase, prostě lokomotivy jsem pochopil. A každý té dráze to teda vychází jinak, jo? Kdyby si jel v Německu, tak to je třeba polovina té stopy. No a mně opravdu vyšlo, že když jedeme s rodinou teda na víkend za babičkama, tak máme menší ekologickou stopu v tom SUVčku, než kdybychom jeli vlakem. Což samozřejmě na to se kontruje, že většinou tím, že
ten vlak jezdí i bez tebe, takže blablabla, bla, bla, ale jako... Už jsou to prostě zástupní levicový argumenty, no, logicky. Takže to, no. No ale zpátky... Jak tomu, ještě k tomu Green Dealu obecně, cokoliv, co prostě bude o tom, že si můžeš zatopit doma sám, nebo levnějc, nebo prostě na delší dobu, tak to bude fungovat. Já jsem teď zainvestoval do jedné firmy, která dělá právě mimo jiné akumulaci energie a potom pouštění energie do oběžné sítě. A ten člověk má asi 100 milionů korun obratu letos bude mít a už ho chtějí kupovat za prostě 20 milionů euro. Jo. Takže tady z toho hlediska, dokud to bude založený ne na ideologii, ale na nějakým fungování, tak to má smysl. Další samozřejmě problém, jakmile se rozjede zelený deal, tak tady bude strašný kvantum grantových agentur, který budou prostě rvát miliardy z Bruselu do toho, aby prostě všechno bylo zelený. Jo. Takže to zase rozhodí úplně ten trh v tom, že to není o tom, jestli je to dražší nebo levnější, je to o tom, že z Bruselu ti přijde bambilion euro na to, abys byl prostě ekologický. No. Ten Brusel tam pořád zůstává. Ale bude na to Brusel v té situaci po covidu, po všem, co teďka se odehrává, předpokládám, že bude nějak, nebo pojďme se bavit o tom, jako co vlastně podle tebe bude, jo. Tak jako, a položím ti stejnou otázku, jako měl ten Kovanda, což myslím je docela dobrý odpich na to. Jakou jsi měl predikci loni na, nebo možná i předloni na loňský rok a loni na letošní rok a jak se ti jako naplnila? Já jsem dával rozhovor do České televize, kde jsem teda nahranej na mikrofonu, že jsem říkal, že to bude nějakých prostě dvouciferný čísla a tak nějak jsem lítal okolo 15. Takže to byla moje predikce na minulý rok. To bylo rok. Ale ještě bez války. To bylo bez války, přesně tak. A teď si myslím, a zase bavme se o tom, že prostě inflace definovaná Českou národní bankou a pak je inflace reálná. Jo. Já bych tu reálnou inflaci klidně prostě odhadnul na třeba jako dvouciferný číslo začínající dvojkou. Jo. A jako síčkuju, ale myslím si, že to tam když někde mám bude. Když peníze v bance, budu jich opravdu za rok mít reálně. Když máš milion, tak ti tam zbude reálně 800 tisíc nákupní ceně. No. Což je teda děsivý mimochodem, jo, protože ten moment samozřejmě... Já mám zrovna třeba ještě docela dobrý úrok, takový ne úplně běžný, takže budu mít třeba 860. Ale včera jsem byl na online bankovnictví nejmenované banky a tam je pořád, mě tam tlačí, ať si vemu úvěr na firmu, tak jsem poprvé v životě si klikl, jako požádej si o teda úvěr na firmu. A vyskočilo mi PRIBOR, což je 5%, plus úrok 9,85. Takže de facto seš prostě na nějakých skoro 15% úroku, takže pokud máš levně půjčit, to seš dobrý, ale už tě nikdo nic nepůjčí. Jo, už to bude vždycky takhle prostě drahý. Takže máme tady nějaký kolo potenciální, ať už inflace nebo hyperinflace, a to bude nosný téma, že jo, prostě pro Českou národní banku bude to nosný téma pro spoustu biznisů, protože najednou v principu nemá smysl mít peníze v bance. Jo, ty, co spořej, tak vlastně najednou budou spořit a ty prachy se jim budou takhle postupně odpařovat z těch účtů, jo. Takže to ještě bude velký téma příští celý příští rok, no. Já teda osobně vůbec absolutně si netroufám dělat nějaký predikce, jak ta válka dopadne. Vůbec jako prostě fakt jako, jak to sleduju, tak si říkám, může se stát vlastně cokoliv. Hele, tohle je pro mě emotivní téma, protože já jsem samozřejmě ta generace, která Rusáky nemá ráda. Já mám na Facebooku skupinu, která se jmenuje Russian Monitor. Tam mám asi 5000 lidí ze všech možných zemí prostě v Evropě. A no teď se uvidí u toho Donbasu, no. Jako prostě pokud to tam Putin převálcuje tankama, tak to ještě potenciálně může být pořád průšvih. Na druhou stranu fakt ten, že politicky a ekonomicky ten Putin tu válku už prohrál. Takže makro dopady na Českou republiku, jestli bude železná opona na ruský hranici, na Dněpru, nebo prostě u Užhorodu, nám by mělo být v principu skoro jedno, protože prostě jsme na té správné straně železné opony. Jo? Je to hodně cynický názor, ale v principu teď už je to jenom o tom, kde tu železnou oponu postavíme. No a možná taky, jak dlouho to bude trvat ještě, teda to je druhá věc. Tak to poslední železná opona trvala jak dlouho? Ne, nemyslím železná opona, myslím ten konflikt horkej a myslím, to je jedna věc. Teda... To je zajímavá statistický údaj. Za posledních, tuším, že 150 let, průměrná válka v Evropě trvala 440 dnů. Jo, takže prostě v jakýchkoliv kalkulacích ohledně Ukrajiny pracuji s tím, že to začalo kdy v dubnu, březnu no, a bude to trvat prostě minutu. To fakticky zhruba... začalo v roce 2014. To je další věc. To je jako, no. Zase, jak se to bere. Jak to počítat. No. Takže a horkej konflikt tam vlastně byl celou dobu. Že? Tam se prostě střílelo. Já mám pár známých na Ukrajině z Kyjeva a už jsme třeba před třema lety jsme seděli někde a pili jsme a říkám, ale ty jako Donbas, tyjo, prostě proč se nebráníte, tyjo, teď vám tam naběhnul Putin. Jo. A on říkal, no to je zhruba stejný, jako kdyby u vás okupovali Hodonín, jo.
Takže prostě to byl jako regionální malý konflikt a ta Ukrajina je nějaká co druhá největší země v Evropě, něco takového. Takže když je to od tebe 1000 nebo 1500 kilometrů a je to v tvý zemi, tak to asi neřešíš, no. Ale jako střílel, reálně se tam těch 8 let s přestávkama jako pořád střílel. Jo, jasně, takže, no. Zaplepám za to, aspoň se ty Ukrajinci připravili, že jo. No a se můžem, by the way, teda pijem tady whisky dneska, 12, takovou nějakou, takže... Na Ukrajinu. Na Ukrajinu. Ale jde mi prostě o to, že teda nevíme, nebo já si netroufám odhadovat, a když sleduju různý prognózy, tak mně přijde, že jsou opravdu strašně protichůdný. Tak nevím, jestli prostě to skončí za měsíc, jako do té vojenské přehlídky, co Putin plánuje, že jo? Tak jakože tam asi chtěl mít nějaké velké vítězství, což asi, to je otázka, co tam jako jestli vůbec bude. A, nebo jestli se to potáhne další rok, nějaký takový. Tomu dávám těch 440 dní. OK. Jsem si takřka jistý, že ty kroky, co se tam dějou, jsou nevratný. To znamená, že jestliže se zabavují fabriky, tak už nehrozí, že by za 2 roky Škodovka zase vyráběla Škodovky v Rusku. Hele, to je spálené za prvé, že v Rusku to určitě, říkám, tam podle mě ten scénář je, že Putin se natolik odvařil, že příštích 30 let bude prostě Rusko zavřený. Jo. To bude stejný, jako že dokud neumře prostě Brežněv, tak se jako dokud neumře Putin, tak se nic nebude dít. A jestli přijde po Brežněvovi Andropov nebo Gorbačov, Putinovi nový Andropov nebo nový Gorbačov, to uvidíme. To je jeden moment. Druhý moment, že jo, takže prostě od Ruska dál to bude ekonomická prostě spálená země. A i ta Ukrajina je v principu spálená země, že oni cíleně likvidují prostě infrastrukturu, všechny fabriky a podobné věci. Takže tady z toho dneska třeba, kdybych byl Ukrajinec, prostě tam odtamtáť, chci se vrátit do vybombardovaného bytu, chci pracovat prostě ve fabrice, která je vybombardovaná. To bude jako šílený kvantum peněz a zejména teda, pokud se budeme bavit o těch evropských hodnotách, tak by Evropská unie měla brutálně přestat posílat prachy do střední Evropy a měla by je začít posílat do té Ukrajiny, protože tam to bude doopravdy o tom, že ta bída tam bude velká. Mimochodem, Ukrajina už před válkou byla strašně chudá země. Oni doopravdy si to vytunelovali ty oligarchové a všechno ostatní. 46. nejchudší země nebo něco takového. No a myslím, že nejjediná horší byla Moldava, jestli se nepletu. Ale počkej, tak byla druhá. Jak ti to vyšlo s těma palivama? Takže s těma palivama je to přesně tak, jak to teď diváci vidí na screenu. Našel jsem mnoho relevantních článků a budu je muset všechny přečíst. Ale nedokážu se v tom teďka zorientovat tak, abych jako vyhodil číslo. Takže. OK. A, no a já myslím, že byly fakt druhá nejhorší. No, první byla Moldava a druhá byla Ukrajina. Nějaký HDP per capita bylo $5,000, $5,700 per capita na jednoho Ukrajince. Na druhou stranu, až to nějak skončí, tak pokud to skončí tak, že teda bude železná opona víc na východě než doufejme, na západě, no. Tak tam jako pravděpodobně nastane nějaký Marshallův plán nebo něco takového, bych si tipnul, že teda bude se tam hodně investovat a dost jako bych tipoval, že tam budou hodně investovat ty, kteří jim hodně napučovali těch hodně raket a budou si to přes krsto jako přesně, tak nějak vybírat zpátky. To vždycky, to se, že jo, o tom se nemluví, ale tam je to vždycky o tom, že jo, že pokud prostě Francie pošle 300 milionů euro na něco, tak ona pošle 300 milionů dolarů euro na obnovu jaderný elektrárny od prostě francouzský agentury pro jaderný paliva a tyhle ty jaderný elektrárny. Když pošle prostě Polsko něco, tak zase prostě ty dotace budou čerpat primárně polský podnikatelé, který se seberou tu odvahu a doopravdy tam něco udělají. Ale tak to je běžný, to je normální, jenom si prostě lidi tady si to neuvědomujou a musíme s tím žít, no. A jako představa, že by tam prostě Amerika poslala granty a české firmy tam za ty granty něco dělaly, to se mi nechce věřit, no. Takže v principu je to pořád jenom nějaká geopolitická hra, prostě za peníze těchto vyhráli, no. Ale tak řekněme, že tam relativně může nastat nějaký teda boom. Boom. No, pojďme se na to udělat grafem, že jo? Pokud jsi měl HDP per capita před vojnou 5000, tak teď on bude 1000, 1500 a když se to dostane na 6000, tak to vypadá jako boom, protože že uklidějí trosky a postaví tam prostě novou pumpu, jo, nebo novou rafinerii. Takže určitě z hlediska toho průměrného konkurence to bude nějaký boom. Hlavně už tam nebudou ty vojáci a nebude tam to střílení. Takže tady jsou dneska, jo, jako asi by se to dalo nazvat boom. Kdyby se mě ptal, jaký bude HDP per capita na Ukrajině za 10 let, tak pokud si tam zbaví oligarchů místních, tak může být třeba 10 tisíc. Když si to budou dál prostě rozkrádat mezi sebou, tak může být 7, 6, no. To je můj odhad. No a teď otázka je, že jo, ruský plyn, ropa a všechny tyhle věci, které do teďka jsme jako valili, tak když je teda přestaneme brát, tak co to pro nás bude znamenat?
My jsme z Ruska a z Ukrajiny nebrali jenom to, my jsme docela, pokud se nepletu, závislí na jejich třeba, co to je, fosfáty, hnojiva. No, jako, tam to je všechno, ty minerální. Na tomhle je můj oblíbený vtip. Jako můžeme být docela ještě v prdeli, mám takový... No, to jsou zase ty komoditní burzy, že jo? Fosfát si kupuješ někde na nějaký komoditní burze, takže tam ty ceny půjdou nahoru a buď to máš pro to užití, nebo ne. Hlavně jsou z Ruska, jak jestli budeme embargo na Rusko, budeme kupovat fosfáty z Ruska. Zase měl jsem pár diskuzí teďkon s lidma a tam to bude o tom, že pokud jsi prostě evropská firma a potřebuješ nakoupit fosfáty, tak si otevřeš centrálu v Indii, nebo centrálu, co tam ještě země, nějaký, protože ta Indie asi nejdouší, a začneš to nakupovat jako indická firma. Převezeš to indického přístavu, budeš to prodávat jako indický obchodník, jo. Takže tyhle bojkoty nějaký moment prostě budou obcházený, bude se s nima pracovat, takže to bude buď to dražší, nebo to bude složitější. Ale dokud Američani nezačnou zavírat prostě indické firmy, které nakupují fosfáty, tak se tomu dá obejít. Jo. Jsem viděl takhle firmu na Moravě, týpek si otevřel pobočku, dovážel do Ruska, týpek si otevřel pobočku v Turecku a snad právě v té Indii a normálně jde dál, akorát, že to neposílá vlakem prostě přes Čopu, ale posílá to prostě přes Bombaj, no. A já jsem teda zase měl nějaký biznis s člověkem, nebo potkal jsem se s člověkem, co v Rusku právě má fabriku na jídlo. Že vlastně jak na ně byly doteďka sankce, že, no. Že já nevím, parmazán, nebo nějaký vlastně rajčata, nebo pomeranče se vlastně nemohli dovážet od někud, tak on tam vlastně stavěl fabriky, aby si toto Rusko v tom bylo soběstačné, aby si to vyráběli sami. A pochopil jsem, že úspěšně z toho, co jsem jako tak jako... Hele, ten lehký průmysl je relativně jednoduchý, že jo? Pokud děláš kečup, tak nakoupíš rečet a zamícháš to a nesmíš tam mít salmonelu, jo? Takže bavme se o různých typech průmyslů, bavme se o tom lehkém spotřebním průmyslu, bavme se o softwarových firmách a pak se samozřejmě bavme... A myslíš, že to Rusko teda bude jako ekonomicky prostě dřít, být usnouzí? Ale oni jsou na to zvyklí. No, tak jo, to je prostě ty taky říkáš, že Západ je vlastně odříz, ale furt tady je Západ, já nevím, 60 zemí na ale světě. Já začínám být starý. Já jsem byl... jako 150 nebo 160 zemí, který je teda vlastně s tím žádný problém nemají. Některý z nich s nima vyloženě spolupracují a představuje to, já nevím, 2/3 obyvatel země. Takže jako pořád, sice to nejsou žádný jako high-end ekonomiky, ale fosfáty, ropu, plyn a takovéhle věci pořád potřebujou, takže to Rusko asi není úplně... Slyšel jsem rozhovor s nějakým ministrem indické vlády a jemu říkali, hele, sankce, co na to budete dělat? Říkali, nic, my jsme prostě non-aligned, my jsme to pořád ty země, jak to bylo za komunismu, že prostě byla taková ta skupina zemí, která se nestavila ani na jednu druhou stranu. A oni říkají, ale pro nás je důležité, aby to fungovalo, nefandíme ani jednomu, ani druhýmu a prostě budeme dělat business s obouma. Jo. Takže dokud to takovýhle přístup bude mít země s miliardou lidí, tak samozřejmě jako to Rusko s nějakýma kolika 130 milionama lidí, prostě to tak nějak zvládne. Jo. Ale bavme se o tom, že jedna věc jsou nějaké potraviny, druhá věc je potom nějaké věci typu prostě kovy a podobné věci a potom nějaké sofistikované věci. Jo. Takže určitě příštích 30 let, když někdo založí telekomunikační firmu na hardware v Rusku, tak asi prostě na západ od Dněpru moc toho neprodá, jo. Takže, a to jsou ty vysoce maržové biznesy. Na to mám vtip. A 1972 rok. Ruský a americký vědec se nechají zmrazit na 100 let v kryokomoře. A potom je ta rok 2070 a ty vědci se nechají rozmrazit a první, co se ptají, jsou prostě dejte mi noviny. Takže oni si sednou na straně té kryokomory, jak jsou takhle ty noviny. A první se začne smát Rus a říká, jako směje se strašně nahlas a ten Američan se otočí, říká, hele, co se děje? A říká, nic, rudé odbory ve Fordových závodech vyhlašují stávku, jo. Tak čtou dál a potom teda se začne smát ten americký a ten ruský se takhle ohlídne a říká, hele, a co tam máš ty? A říká, hele, v pohodě, nové srážky na polsko-čínských hranicích, jo. Takže tady z toho hlediska nikdo neví. Jo, jako, jak se říká. No, jestli, že Trump do Číny začal docela šít ekonomicky, že sankce má tak, ta Čína vlastně je jako z velké části nepřátelská mocnost. Možná jo, teďka zjišťujeme, že ten náš jako otevřený trh, k čemuž se dostaneme v zápětí,
vlastně způsobil nezdravou závislost nás na státech, který nás nemají rádi. Tam máš makro a mikro pohled. Pokud jsem Číňan, tak samozřejmě můj jediný zájem je, pokud nechci dobývat území, tak chci prodávat co nejvíc lidem, co nejdráž. Takže tady z toho hlediska ten Číňan nemá, dokud jim ta ekonomika funguje, tak nemá materiální zájem prostě nějaký moment okupovat Rusko. Samozřejmě nahoře na Sibiři je spousta materiálních zdrojů, ale to si oni dneska vozí z Afriky. Takže dokud bude Rusko prostě nějakým způsobem s nima dělat obchod, tak jsou podle mě v pohodě. Dělají jedna úroveň. A druhá úroveň, když se podíváš na trendy dlouhověkosti, tak Čína díky té politice jednoho dítěte před 30 lety už vypíkovala. Populace Číny neroste. Naopak klesá, protože ty lidi, ty generace, které měly jedno dítě, tak už nechtějí mít 7 dětí. Jo. Takže údajně za 20 let podle projekce WHO bude víc lidí v Indii než v Číně. Jo, takže bych se zaměřoval na tu tvoji otázku, hledal bych si nějaký historický konflikty mezi Čínou a Indií, tam se občas těch Himalajích už dneska střílej, takže tam spíš bude nějaká potenciálně prostě konflikt, ať už o suroviny, o zdroje, nebo prostě o území mezi Čínou a Indií. Já mám v tomhle ještě takovou zajímavou teorii. Teďka jsem se, já sbírám do starý hifi a teď jsem si dělal takový jako rekapitulaci svého hifistické evoluce a vlastně jsem v tom vypozoroval strašně zajímavou věc, že celou tu jako ekonomický boom v té Asii, kdy vlastně skončila druhá světová válka, to Japonsko bylo v nějakém jako dost blbým stavu a byli tam ty Američani, je vlastně okupovali a začali ty japonské firmy začaly vlastně opravovat Američanům rádia. Ale ty rádia přitom okopírovali. A za chvíli začali sami vyrábět a najednou začaly vznikat ty firmy typu Panasonic, všechny ty jako japonský giganti začaly vznikat tak, oni teda předtím třeba existovali, ale vlastně na tomhle tom začali kopírovat ty americké věci a najednou ty Američany převálcovali. A to začalo podle mě někdy v 70. letech, 60. 70. 70. leta zhruba, no. A nějaký boom opravdu veliký měli ty Japonci v 80. Takže jim třeba 30 let jim trvalo, než jako se z toho dna dostali opravdu na špičku. A na začátku 90. letech byl v Japonsku krach na burze, tuším, nebo nějaký jako strašně... No, 20 let, tak 20, no. 20 a všechny ty jako high-endové firmy šly do kopru. No. Já prostě mám právě elektroniku, hifi mám japonský do konce 80. let, protože potom to šlo do kopru. Potom prostě vlastně ty a značky... A kdo je nahradil mimochodem? No a to je přesně ono, o čem chci mluvit, že v té době je začali nahrazovat Korejci. Hmm. Ale to je takový trošku neviditelný, ale neviditelný, Samsung. Jasně. Samsung, Hyundai, že jo, prostě všechny tyhle firmy. A vlastně ty Korejci u nás byli taky, že jo, Hyundai bylo takový auto jako pro socky, se to bralo v těch 90. No a dneska už není, že jo, dneska už vyrábějí vlastně super. Furt to je trošičku jako, to možná má, ale už ty jejich auta, Kia, že jo, je taky korejská, tuším. Jo, prostě už ty auta jsou najednou takový, jako, že to je vlastně docela dobrý. A už jako srovnali, minimálně technologicky jsme si srovnali laťku. A takže Korejci, ale v té elektronice, která mě zajímá, tak začali vyrábět strašně zajímavý MP3 přehrávače a všechny takovéhle jako věci, plus teda mobily, že Samsung je největší výrobce mobilů, že? Ale těch značek tam bylo dřív víc. A takže prostě dneska máš ten boom byl od těch počátku 90. do nějakého roku 2010 třeba v té Koreji. Plus tam teďka máme ty etablované firmy, tak jako Japonci mají pořád, mají Sony, že jo, i když teda Sony jako ve spoustě oborů už jako rozhodně teda prvé, no. Není premiant, ale pořád ve spoustě jiných jako je, tak Korejci mají ten Samsung, no a teď byla ta Čína. Zase před 10 lety jsme se tlemili Číňanům, že to je prostě levná pracovní síla a vyrábí jako nekvalitní šunky a no prego, pojď se, místečko, no tam běž. A vlastně najednou vyrábějí nejlepší telefony, že jo? A už to ani není, už to je ještě dokonce ve fázi, že už je ani nedováží na západ třeba, že jo? Oni tam udělají špičkový model. A vždycky to bylo, že špičkový model první se prodá v Americe, pak v Evropě, jako v Ázii. A teď už je to tak, že ty špičkový modely se k nám třeba ani nedostanou. Že si to ty Číňani prodávají sami sobě. Domácí trh je natolik velký, že to nepotřebujou. Ale ta Čína přesně teďka v tom cyklu, úplně se ten cyklus opakuje. Je to zase nějakých 30 let, že jo? Oni prostě někde na přelomu toho tisíciletí jako začali být takhle, tak ten boom mít. Teď vlastně mají tu špičku. A 30 let to bude fungovat. A teď jako bude půjdou do prdele, protože už jako... Ne, bacha, že tam je musí někdo nahradit a jediný, kdo může nahradit, je Vietnam. No a to přesně mě zajímá,
No to jsem si přesně říkal, a kdo bude dál, jako? Protože, no ale Vietnam není tak veliký, že? Nebo jako... No Vietnam je nějakých 180 milionů lidí, jestli se nepletu, jo, ono se to nezdá, jo. A další věc je bacha, že ten základní trend, který tady nastupuje všude a pořád, bude o tom, že do 10 let ti prostě to HIFI vyvrbí robot, tam prostě nebude levná pracovní síla, která pracuje jednu směnu nebo dvě směny a musí si tam střídat do 5 lety nebo do 10 lety, prostě toto HIFI složí kompletně robot, jo. Takže ten moment, ta lidská síla už bude prostě, nebo cena lidských zdrojů, lidský síly bude natolik nerelevantní, že to prostě bude někde tamhle, jo. Takže vyhrajou roboti, když to řeknu jednoduše, jo. A nevím, jestli budou ve Vietnamu nebo kdekoliv jinde, ale tu levnou lidskou sílu tam, kde můžeš, tak nahradit prostě roboti. Trička budou pořád vyrábět v Bangladeši, jo, ale prostě cokoliv sofistikovanýho ruku, tam budou 4 ruce a nějaký chytrý robot, tak on ti za ty 3 směny udělá 2x víc než ty. A mimochodem i ty drony budou za prostě 5 let dělat roboty, to jenom takhle tam vrazíš prostě plasty. No, tak to už dělají, že prostě v zásadě veškerou elektroniku dneska už montují nějaký mašiny, že no. Jako prostě... To bych řekl, že tam ani žádný velký změně nedojde, ale... Což mimochodem ještě bokem k té otázce té Ukrajiny, teď jsem četl nějaký článek, to je fascinující. Víš, jak se ty ukrajinský vojáci dostali tak blízko k těm ruským kolonám? Oni, že ty Rusáci mají taky drony a mají tam termovize, jo. Ale když máš prostě dron s termovizí, který má chránit prostě tankovou jednotku, tak ten dron s termovizí nechytne, když jsi ukrajinský voják, který má na sobě karimatku. Takže oni nakoupili karimatky, dojeli prostě na těch trakturcích těm prostě ten tank, on tam je rozstříleli, jo. Takže zase to je zajímavý, prostě karimatku, jakou tu stříbrnou. Normálně, jak na tom spí, nevím, jestli tu stříbrnou nebo tu normální, ale karimatka prostě izoluje teplo. Takže když tady budou někdy ruský tanky, když budeš mít drony, když budeš mít na sobě karimatku, tak tě prostě v noci tě nechytnou. Blbá karimatka. Oni jako mundury vojenský, jako maskáče, tak ty většinou se jim udává, že mají nějakou jako odolnost nebo jako neviditelnost vůči noktovizorům, což je něco jiného než termovize, že nejseš vidět výrazně, že mají nějaký prostě materiál nebo nástřik něčím, co není vidět v těch paprsnách, nezesiluje to světlo, no, řekněme, nebo taky. No, odráží to světlo, ale teplo je ještě další věc, no, samozřejmě, to, takže noktovizor je něco jiného, že? Teda termovize je něco jiného. No ale pořád, jaký je tvůj názor? Já prostě vím, že už asi někdy před 30 lety, jo, mně přišlo divný, když tady krachovaly textilky, to si, protože já jsem z východních Čech, tam na Náchodsku bylo mraky textilek, jeden náš známej tam dělal ředitele, přišel o práci, že jo, tenkrát, všechno to tam prostě lehlo, totál, jako tam jsou prostě do dneška prázdný baráky často, že jo, a já jsem si jako říkal, proč tyhle, proč tady jako umožňujem, aby z nějaký nepřátelský rozvojový země, jsme bez cel nebo bez nějakých jako znevýhodnění těch jako cizích lidí, kteří jako využívají dětskou práci a naprosto nedodržují žádný pravidla, tak my tady českým firmám nařídíme, že vy musíte dělat to. Teď to je prostě neudržitelný, že ekonomicky, obzvlášť v konkurenci, tady v té nekalé konkurenci vlastně někoho, kdo nic toho dodržovat nemusí. A zlikvidovali jsme si tady prostě průmysl, část průmyslu velkou. A všichni mi říkali, prosím tě, volný trh, to je tam, kde je to nejvýhodnější vyrobit, tam se to prostě vyrobí. A já říkám, ale tak proč tady řešíme ekologii, když my to tady děláme relativně dobře, ale když to jako tady teda zbankrotuje, bude se to dělat v Číně, tak to ten smrad, ta neekologičnost, to bude 10x větší a do té atmosféry to vyfičí stejně a ono se to k nám jako obloukem jako nakonec stejně dostane. Hraje na to ten textil, takový zajímavý biznis. To, co říkáš, je, že ten prostě náhled alá Hospodářské noviny nebo někdo, koho, kdo tomu fandí, ale nedívá se na to. Já jsem zrovna, teď jsem viděl fabriku, která dělá prostě speciální rukavice. Šijou normálně ženské rukavice, ale ta rukavice má 150 komponent. Vyrábí, prodává to po celém světě, akorát, že jsou to třeba rukavice pro hasiče. Jo. Další věc, že jestli to třeba byla Weba, ten tvůj kámoš, tak Weba měla do roku 2010 neuvěřitelný biznis. Oni měli 80% afrického trhu, když jdeš do Afriky, jak tam ty ženský mají takový ty potištěný, hedvábný, to nejsou ani šaty, oni se prostě jenom do toho zabalejí, jo. A Weba měla 2 miliardy korun obratu z toho, že dodávala prostě do celé Afriky v oblečení tady pro ty ženský, jo. Jak o to přišli? Že to začali vyrábět Číňani? Předpokládám, jo, ale prostě je to o tom, že když už jedna věc je, že teda buď to máš nějakou takovouhle niku, kde prostě vyrábíš pro celý svět, anebo druhá věc je, máš nějaký brand Zara,
to jsem četl o business modelu Zary. Zara sourcuje 2/3 věcí v Číně, ale když sourcuješ věci v Číně, tak ty vlastně si musíš anticipovat, co bude za trend za rok a půl, protože když dneska objednáš, tak za rok a půl ti dojedou kontejnery s oblečením. Jo. A to bylo před covidem, ještě teď je to možná díl. Jo. A Zara má 1/3 produkce, že mají někdy z Baskicka. A tam má prostě normálně fabriku, ty ženský šijou to, co bude trendy prostě za 14 dní. Jo. Já jsem řešil jednou kvůli nějakému prostě merči, jsem řešil, jako, že si vyrobíme, no vyráběli jsme, že naše firma dělala prostě merč nějaké k hře, dělali jsme prostě těch věcí docela dost a řešili jsme, aby to bylo za kvalitní a ideálně, aby to právě nebyl takový nějaký levný šunt prostě někde z Asie. A zjistil jsem, ale, že vlastně, když bych, že ten rozdíl cenový je strašně malej. Že nechat si vyrobit jako tričko tady, jsou tady firmy, které ho i jako šijou, že teda opravdu to není, že jako vezmou tričko z ciziny a udělají na něj obrázek, ale že i to tričko šijou a i ho šijou z látky, která je třeba kvalitnější. Takže vlastně ten rozdíl na tričku, který ty pak prodáváš třeba za 500, tak ta výrobní cena rozdíl je třeba 50 korun. Což je jako na jednu stranu je to 10%, ale je to u věci, kde máš marži prostě 50%. Jo? Takže i když budeš dělat tu dražší věc, tak furt jsi konkurenceschopný. No a hele, vůbec a... si, že jako to v oblečení, tam vždycky, že manažuješ emoce. Za prvé, že ženský utratí 5x víc za oblečení než chlapy, takže ty musíš primárně prostě dělat v oblečení a věci prostě pro ženský. Ten Victoria's Secret bude mít podle mě 300% marže, na to jsou ty obchody s tím spodním prádlem. Jo? A tady z toho hlediska podle mě největší firma, co dělá vlastní brandovaný textilie, tak má nějakých 800 milionů korun obratu a je to prostě jenom o tom, že ty musíš vědět, kde co nakoupit, jak to obrandovat, ale hadry jsou pro mě o to, čemu se říká middle class aspirations. Když máš prostě džínovou bondu Indigo Ferra, tak prostě nějaký moment všichni ostatní si říkají, ty vole, on je dobrý, já mám prostě džínovou bondu Indigo Ferra, všichni to chtějí. Teď jsem to zachytil, já už nejsem ta generace, teď on letějí boty Balenciaga. Teď prostě všichni mají bílé boty Balenciaga. Nevím, jestli se to vyrábí v Číně, zní to italsky, ale všichni prostě chtějí mít bílé tenisky Balenciaga. Jo. Takže to jsou vždycky tyhle ty vlny, no tak už asi jsme na to starý. No. Já mám bílé tenisky DCčka. Ty jsi old school, no. Ty se vyrábí od 80. let. Ty jsi old school. Ale třeba Poláci, ty doteďka vyrábí textil, nevím, jak to jako pořídili, že to jako neskrachovalo, nebo nevím. A přišlo mi jako fascinující, že od nich ty hadry jsou vlastně dobrý, jsou kvalitní, jsou fakt komplet dělaný v Polsku, všechno. No. Furt tam ten průmysl nějak funguje. A jsou jako ale kvalitní. To bude východní Polsko. To asi bude jo, prostě Řešův, Lublin a všechno tohle, co tam, když se díváš na makro situaci v Polsku, tak tam máš prostě Varšavu, Poznaň, možná trochu Krakov a tam se dělá biznis a potom vlastně čím víc jdeš na východ směrem k Bělorusku, tak to jsou doopravdy chudý vesnice, chudý města, kde se teoreticky ty švatany pořád ještě zaplatí. Mimochodem těm hadrům, to je zajímavý, že my jsme velmoc na sportovní oblečení. Jo, jakmile chceš prostě bundu do hor, tak máš tady že jo, 4 místní brandy, kde si to vybereš a prostě no, prodají ti dalších 20 brandů. Ty Poláci, jak jsou víc formální, tak oni jsou na ty garnitury a na ty kravaty, na ty košulky. Teď jsem objevil v Ostravě týpka, který úplně převálcoval ten český trh. On prostě šije, nevím, kde to šije, ale prostě má jako oblepenou republiku plakátama. Nikdo neví, že to je česká firma. Ještě se to jako nezní to česky. Že si udělal miliardu. Třeba, že vojenský hadry, nebo vůbec takový ty jako... No, prostě vojenský hadry, no, tak vlastně polský firmy byly ještě zase před pár lety byly brany jakože taková jako něco pro airsoftáky, taková trošku míň šajze kvalita, než prostě nějaký Číny. No a dneska vlastně to většina českých army shopů, ty nejlepší handry má právě od polského Helikonu, jako což je ta firma, která dřív byla taková, jako, že no, jako je to lepší než Čína. A fakt jako dělají super kvalitní věci, naprosto si nemůžu nestěžovat. Ještě tam je zajímavý historický moment, který si člověk neuvědomuje. A těch baťů za první republiky v různých biznesech bylo strašně moc, prostě byl Nehera třeba, jo? To byly prostě kvalitní obleky. A lidi si to neuvědomujou. A já to nemám potvrzeno, je to čistě jenom prostě, jak o tom přemýšlím. Jo. Důvod, proč Baťa začal být úspěšný, bylo o tom, že on prostě ty ševce z těch kovadlin, kde tam prostě dělali botu od toho momentu, že si nařízli kůži, až tam narazili tu podrážku, tak on to nahradil strojema. Ten Nehera
byl první, kdo zase prostě jako udělal líniovou výrobu těch šatů, že za první republiky, když si chtěl prostě boblek nebo nějaké kalhoty, tak si šel taky krejčímu a on ti zdal míry, řekl si 3 kalhoty a on řekl prostě přijďte si za týden, jo. A ten Neheraj, ten Baťa byl vlastně první, že to nebylo o tom, že jdeš k šefcovi a říkáš, hele, vyrobte mi tenisky. On říkal, jakou máte velikost, jakou chcete barvu a začal nabízet právě tu automatizaci, jo. Takže tady z toho hlediska ten textilní průmysl, pokud se tam bude dát nějaká robotizace, tak to taky nastane, jo. Nevím teda, co byly za fabriky textilní ve východních Čechách, ale prostě vím, že tam Neherav prostě ve všechny tyhle věci. No, vlastně začali jsme strašně jako, obrovsky jsme se zakecali, ale pointa, no, dotaz byl, jak to s tou Čínou bude. Kromě toho, že teda mají nějaký teďka jako, řekněme, možnost, že budou sestupovat, protože stárne jim populace, bude jí míň, už mají nějaký sociální jistoty a prosperitu, takže ty lidi už taky nebudou dělat za nic, takže ta levná pracovní síla už tam vlastně se ztrácí. Ta Čína samozřejmě se snaží být jako zase taky se přesunout k nějakým lepším technologiím a nebejt prostě montovna. No a teď ještě navíc je tam to nepřátelství, je tam teďka ta válka, je tam ta železná opona, oni budou možná spojenci Ruska. My jsme si zase uvědomili, že jsme na nich závislí, takže nechceme na nich být závislí, takže možná začneme s nima víc nějaký obchodní války, budeme se snažit stáhnout ty firmy sem. Mimochodem Trump, že jo, když on říkal, že dotáhne ty americké firmy zpět z Asie a z Mexika do Ameriky, tak se mu všichni strašně smáli a on je opravdu dotáhl. Jako on opravdu tam začali jako automobilky, plánovali vstavit fabriku v Mexiku a normální postavili radši v Americe, protože on jim dal takové podmínky, že to pro ně bylo výhodné. To je moment jedna, moment dva, podíval bych se na emigraci z Mexika do Spojených států. Oni v těch fabrikách budou pracovat stejní lidi, akorát, že jsou o 100 km vejš, jo. A možná budou brát prostě dvakrát. To je taky pravda, že Číňani mají fabriky textilní v Itálii, no, ale dělají tam Číňani, prostě čínský emigrant. Takže ono, tam bych se zase díval na tu cenu pracovní síly a skoro bych si vsadil, že když vlezeš v Texasu prostě do nějaký takovýhle fabriky, tak si tam anglicky nedomluvíš. Jaký máme výhled tady v této perspektivě, jestli budeme tady víc teda soběstačný, přesune se část té výroby, co je teďka někde po světě sem, protože vlastně jsme zjistili, že jo, Evropská unie třeba teďka procesory, že jo, tady zjistili, že je nedostatek čipů, Čína na nás sere, vyrábí si to radši pro sebe, ještě navíc jako doví, jak to je s nějakýma prostě fízlováníma, když to je někde třeba ve vojenských zařízeních, tak vlastně Evropská unie tady chce dělat fabriku na procesory, což je jako extrémně drahý, extrémně náročný. To bude jak Philips v těch hranicích, jo. Tam zase někdo dostane dotaci na to, ať postaví fabriku za prostě 180 milionů euro. Oni tam budou 2 roky předstírat nějakou aktivitu a pak to zavřou. Jo. A to jsou všechno strašně komoditní biznesy a Evropa obecně je socialistická. Tady ty lidi nebudou chodit 2 směny do práce, ty lidi nebudou pracovat za, já nevím, co dolar na hodinu. Takže tam ten ekonomický case tam prostě není a nebude. Tak proč by tam chodili, proč by tam dělali za dolar na hodinu, když tam budou dělat roboti, že na to dostanou? Až tam budou ty roboti, tak to bude jednoduchý samozřejmě. Na tom zrovna ty roboti vždy. No, ty čipy tam furt jsou nějaký ty báby v těch skafandrech. No právě, přesně. No, a obsluhují ty stroje, jo. A to je zrovna hodně náročný na tom, že jestli já nevím, kolik stojí stroj na osazování čipů, už jsem jich viděl. Ty fabriky jsou extrémně drahý a je strašně náročný robit. A kdo vyrábí ty stroje? Tajvan. Jo. No, ale že jo, Čína, Tajvan, zase nějaký potenciální konflikt. Jako já upřímně řečeno, já se tý Číny tolik nebojím, já mám takový pocit, že mají to heslo prostě make money, not war, takže dokud to bude fungovat, tak se toho, nemám z toho strach. Jediné, co samozřejmě, že to může změnit, je nějaký maximální makrootřes, že tam něco skolabuje, ale to je říče středu, tam všechno trvá dlouho, autorita je prostě respektovaná, nikdo nerebeluje, když jsi disident, tak tě zavřou. A pokud že něco se začne, tak to začne tím Tajvanem, což je mi úhlem zajímavý téma pro fanoušky, že jo, prostě války. Teď jsem četl článek o tom, jak se Tajvan připravuje na čínskou invazi. Strašně zajímavý. Jo, to bude prostě druhý scénář, protože oni už jo 30 let čekají, že tam na ně vylítnou. A teď si sleduješ, jak tam mají prostě na tom pobřeží ty ochrany. Teď se že jo čeká, že prostě oni přeletějí ty hory a zaútočí z druhé strany, takže tam mají prostě ponorky, letadla. To je pro fanoušky prostě války, je to strašně zajímavá studie, jak se Tajvan připravuje na tu Čínu, jo. Ale znova, proč bych měl pro boha okupovat Čínu, pokud nejsem magor jako čínský Putin, když prostě ten biznis tam dělám, jo. Takže to bude vždycky prostě, jestli tam je prostě u moci nějaký blázen, anebo jestli tam někdo si říká, hele, ještě 10 let ekonomického růstu a budeme všichni tak bohatí, že nám to bude jedno. Nevím. Jo, jako kdyby se tam na vztahy prostě co okay, s tím, tak nevím. Tak ale vím, že v Čechách to určitě nebude, protože ty lidi nechtějí pracovat. A nebudou chtít pracovat. Tak, OK, a teď je teda otázka.
jsme v této situaci. Tohle, o čem jsme se hodně ze široka bavili, je nějak na stole. Jsou to různé alternativy, co se všechno může stát. Rozhodně to nebude úplně růžový. Politici nám teďka opravdu horem dolem, a to já jsem někdy viděl nějaký přehled, že tam jako říkali citáty všech těch jako různých představitelů, jak říkají prostě, bude chudoba, musíme si zvyknout na to, že už se nebude mít tak dobře, a teď jako jeden za druhým teďka hlásej. No to bylo to video toho Světového ekonomického fóra, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. No ale to ještě jako mysleli spíš tak, že, jo, že teda si všechno budeme dílet a budeme platit za přeplatný, že jo, ale teď tohle už je vyloženě myšlený, jakože budete socky a nebudete jít na dovolenou, že jo, jako v zásadě. Takže všichni nás vlastně připravují na to, že ta inflace prostě bude veliká, že teda budou problémy, že se všechno zdraží. Když se všechno zdraží, tak to možná bude znamenat jakože stagflaci, že přestaneme jako růst, že jo, možná bude dokonce nějaký úpadek. A teď máš nějaký majetek, máš nějaký peníze třeba, nechceš rejt držkou v zemi za rok, co bys dělal, jakou bys doporučil inflaci? Inflaci, opatření. A ještě než na to odpovím, tady podle mě začíná být strašně zajímavý element, který si lidi ne vždycky uvědomujou, ale ty sociální média prostě počínají Facebookem a končí Twitterem. Tady vytvářejí poprvé v historii od té doby, co byly vynalezeny noviny, tak tady vlastně vytvářejí možnost těm lidem udělat si vlastní názor, nikoli nutně správný. A podle mě se ty vlády velice rychle nebo rychleji než před sociálníma sítěma dokážou delegitimizovat. Takže pokud říkám, utáhněte si opasky, jak říkám to ze svého služebního Audi 8, tak si to v blesku někdo vyfotí, nebo si to vyfotí uklizečka prostě ve sněmovně. A ta fotka potom obletí prostě 2 miliony lidí a my si budou říkat, ale tady mi říkají, utáhněte si opasky a tady jezdí v Audi 8. Jo. Takže to je jenom bokem poznámka k tomu. Tak možná ty vlády uvědomují a proto chystají všechny ty zákony proti hate speechům a dezinformacím a já nevím čemu, aby jakmile někdo nazdílí tadyhle pana předsedu v drahém autě, aby mohli říct, že vlastně to není žádná pravda a fakt čekovat to a smazat to z internetu. No, já jsem tady v tom old schoolu, já jsem zažil prostě že komunistickou cenzuru do roku 89. Zrovna v Čechách jsme na to docela vytrénovaný, takže já se jako nebojím toho, že by nám nějaký velký bratr byl schopen prostě tohle úplně zakázat. Přepne se to do sarkazmu, přepne se to do dvojsmyslů, přepne se to prostě do věcí, které si nebudou komentovat. A tohle je upřímně řečeno. Já za poslední rok a půl jsem byl 10krát na asi 10krát tak jako na měsíc zabánovaný, 10krát, takže vlastně půlku roku jsem byl zabánovaný. A je Gibbon Leader. No, sledujte účet Gibbon Leader, pokud nevidíte nic ode mě, ale většinou to bylo právě za sarkazmy. Ten Facebook, jako vlastně, buď to mají nějaký algoritmy, který teda mažou za cokoliv, co vypadá jako urážka, i když je to sarkazmus. Ještě jako v polovině případů to bylo ke kamarádům, jo, sarkazmus, takže vlastně ten člověk mě rozhodně nenahlásil. Hele, já ti na to odpovím historku z natáčení. Někdyž bylo 7 let, nebo 10, teď nevím, tak pořádali nějaký opozičníci v roce 77-78 demonstraci na Staroměstském náměstí, jo. Takže všude samozřejmě policajti v obušky a vodní děla. A mě si asi pamatuju, co by 10letýmu klukovi, že tam nějaký týpek nesl tenisovou raketu a měl na ní napsáno, toto je jediná mírová raketa. Jo. Takže tady z toho hlediska ten genius českýho prostě kultury a fungování, to chápu, je to legitimní téma a ta cenzura je problém, ale jako myslím si, že v Čechách to nějak odšvejkujeme. Mně přijde, že právě takovýhle joke už se teďka začínají docela hrotit. No, jo? No, no. A je to vidět na tom, když se člověk podívá na to Rusko právě, tak vlastně jakýkoliv joke, který vyznívá nějak jako částečně, že já jsem nazdílel Putina, který na Medvedovi a bylo to, že jsem zastánce Putina a já jako fakt nejsem zastánce Putina. Hele, já jsem dostal měsíční ban na Facebooku za to, že jsem měl fotku, jak Winston Churchill v roce 43 nebo 42 prohlíží dodávku amerických kulometů a jsou tam prostě důstojníci americké armády a Winston Churchill s kulometem. Je jako zkouší na to. Jo, a to jsem dostal prostě normálně měsíc. Jo. Takže tolik k tvému optimismu, co se týče jako sarkazmu a ironie. Já si myslím, že to
jako opravdu... Čas ukáže. Ale to je jedno, ale odpověd na tvůj dotaz. Hele, tam jsou že vždycky dvě věci. Jedna věc, co ty televizní ekonomové prostě doporučují, protože si to buď to přečetli, anebo jsou placený tou bankou, že, která je platí. Jo. Já upřímně řečeno pracuju s následujícíma věcma. A pak tam mám jednu otázku, ale to nemáš nakonec. Za prvé, peníze v bance nemají smysl. Za druhý, peníze v nemovitostech, pokud si schopen levně kupovat nějaké nemovitosti, tak to ještě pořád dává smysl. Já jsem teď koupil byt v centru Prahy za 120 tisíc na metr čtvereční. Jo, v dohledu od staromáku. Takže když víš a jsi schopen nějakým způsobem o tom přemýšlet a hledáš, tak se vždycky něco najde. Jo. Takže nemovitosti. Další, co podle mě má potenciální smysl, jsou investovat do těch startupů, protože tam je to vždycky, že samozřejmě trochu kasíno v tom, že když nevíš, jak to dělat, tak ty prachy můžeš rychle prošustrovat, ale když to děláš 20 let, tak už prostě občas na něco narazíš, co může dávat smysl. A to je asi tak všechno. Jo, teoreticky... Startupy, byty a... No. A co ještě bylo? To je tak všechno, no. Nemovitost, startupy a nemovitosti. Co no. Zlato? Zlato mě strašně mrzí, já jsem měl prostě spořit ve zlatě od roku 1990, jo. A co jsem se na to díval, tak vlastně ty, co nakupovali zlato v 90. letech, tak jsou na dvakrát, třikrát penězích. Plus tam ještě nemáš, když si kupuješ, jo, ty zlaté mince nebo ty zlaté cihly, kupuješ to od Černobyl, tak svoje nemáš, dokonce neplatíš ani daně, to je bez daní. Jo. To je od Černobyl, můžeš od kohokoliv, no, to je ohledný, no. Takže zlato potenciální, těm lidem se říká v angličtině gold bucks, jako prostě zlatý brouci. Zlato asi taky dává smysl. Asi takhle, no. Tam je u zlata je blbý, že když ho prodáváš, tak tam platíš nějakou poměrně velkou marži, jako procento. Jo, prostě koupíš za 1950 dolar, co to je, unce, nebo co to je. A když to prodáváš, tak oni vlastně si dají nějaký poplatek třeba 5%. Takže vlastně tím, že jsi to jako koupil, okamžitě 5% třeba ztrácíš, takže musíš... To trvá chvíli, než to třeba se dostane zpátky. No dobrý, ale v inflaci... Ale jako uložitel hodnoty to je asi docela dobrý. A v inflaci 15% plus, tak samozřejmě jako 5% je pořád dobrý. By the way, dva komentáře. U té inflace, co jsem teď objevil, a říkám, já jsem amatérský makroekonom, nebo jako já to sleduju spíš na té podlaze, co se děje. Jo. Evropská unie nemá jednotné stanovení inflace v jednotlivých zemích eurozóny. Takže Německo má jinou inflaci než Francie, Španělsko nebo Itálie. Takže když se bavíme o tom, co je inflace, tak vlastně na poslední stránce The Economist, tam je vždycky přehled o tom, jaká je inflace, tak oni mají pořád prostě nějakou jako inflace eurozóna, ale to jsou jenom průměry těch inflací v těch jednotlivých zemích. Takže otázka zní, jak moc se s tím prostě motát, nebo jak moc to řešit. A druhá věc, o které teď přemýšlím, a zatím jsem na to nenašel odpověď, ale někdo chytřejší asi bude mít. A podle mě se dostáváme do situace, že když bude chronická inflace 15-20% plus prostě několik let, tak vlastně se dostáváme do toho, že to začne zabíjet i ten průmysl. Prostě pokud jsi fabrikant a máš prostě 20% inflaci, tak ty už nejsi schopen ani pořádně nakupovat, ani pořádně prodávat, protože nakoupí za nějakou cenu a ta cena prostě půjde nahoru. Tak já jsem zažil dvě země, kde teda byla makroinflace, Polsko v 80. a 90. let a pak Bulharsko v 90. letech a to je prostě průšvih, protože to si jdeš ráno koupit bagetu v Soči a bageta stojí 10 leva a druhý den jdeš do práce do stejného bufáče koupit si stejnou bagetu a bageta stojí 20 leva a ty už víš, že prostě příští den, až tam půjdeš, pokud nebude sobota a neděle, tak ta bageta bude stát další den 40 leva, jo. Což dochází k tomu, že ty lidi potom utíkají. Samozřejmě všichni jsou totálně zbídačený, takže jako to už pak není o tom, jestli jezdíš autem nebo ne, protože nemáš ani na tramvaj, když to řekne jednoduše. Platíš, že sotva nájmy jsou potom regulovaný a že utility jsou regulovaný, protože ten stát si to nemůže dovolit, ale v principu jsi prostě během 5 let chudej. Jo. Takže to jsou potom, to jako toho se trochu děsím. Nevím, jestli to bude 15 nebo 20% po dobu roku, ale pokud si mče nebo něco neudělá, tak máme velký průšvih. Jo. A co oni s tím můžou udělat? No, tam ještě jiný problém, ještě na to odpovím, že na začátku ta hyperinflace je dobrá, protože všichni jsou bohatí, že jo, všichni mají spoustu peněz, všichni prostě, že jo, všechny ceny nemovitostí, prostě ceny umění, všechny ceny, co má nějakou hodnotu, tak šly prostě nahoru, takže ten začátek té inflace je, hele, my jsme bohatí, jako co bychom s tím co měli dělat. Politici vyberou víc daní, protože prostě všechno je dražší a ty procenta těch daní jsou pořád stejný, takže to je takový ten moment toho, že někdo přinesl prostě drogy zadarmo na Mejdan. A ty si říkáš, jo, ale je to zadarmo, bude to dobrý, jo.
No, ale za ten týden prostě ty drogy už buď to něco stojí, nebo prostě už ten dealer chce taky vydělat ze čoudu. Co může dělat z makroekonomického hlediska Česká národní banka, to se musí zeptat pana Rusnoka. Tam většinou se to dá, že jako na týhle z té úrovni si to pak dá kotvit na nějakou měnu, nebo se to dá kotvit na zlato, nebo na něco, prostě, že ty se to snažíš kontrolovat. Jo? Ale jediné, co můžeš udělat, že přestaneš tisknout peníze. No a úrokové sazby, když oni zvyšujou, tak to je... Oni potřebují, aby v té ekonomice byly prachy, aby si ty lidi prachy v těch bankách nechali. Jo, ale pokud je dneska úroková míra, nevím, 4-5% a inflace je 20%, tak pořád ztrácíš 15% per annum, jo. Takže tam je jiný, co fakt funguje, jsou nějaké prostě zakotvení na nějakou měnu. Hlavně s tím zase lidem, co je třeba hypotéky, strašně zdražené hypotéky, že jo. No to jsem se smál kolegům v práci, jsem říkal, že si vzali drahou hypotéku, říkali, ty vole, my jsme šťastní, protože ty další už tu hypotéku nedostanou, jo. No já vlastně budu, no to já taky, já mám hypotéku, protože to vlastně bylo výhodnější si. Jo, upřímnou soustrast. Upřímnou soustrast. Je super, pravda. Hypotéky jsou pro střední třídu. No ne, tak jako to právě bylo, že můžu si ty prachy nechat někam a nainvestovat a vydělávat na tom... Na jak dlouho máš fixaci? Na 10 let. Tak pak jsi spokojený. A mám fakt nízkou. Takže jako, a teď, jestli bude inflace, tak ta cena toho, co jako reálně dlužím, se snižuje, že jo, takže vlastně... To je jako dobře. Ale jenom teď jako... Ale kdybych neměl fixaci, tak mi zvednou úroky, já jsem prdel. No, pohled čisté závisti, kdy jsi tvou hypotéku bral? Úplně ten nejlepší okamžik, když byl covid a když zrušili ty daně z nemovitosti a tady ty věci. A máš tu na 10 let na fixaci, jo? Ty by ses mohl živit jako dealer za hypoték. Já bych ti zavolal a potřeboval hypotéku. Určitě. Ty jsi vyexitoval, tak já tě doporučím. Ne, já mám na tuhle scénu. Já tak jsem... vezmou, když máš. Ne, bacha, to jsou šílený scény. Já jsem, teď to je negativní reklama, že o tom můžu mluvit. Já jsem u Raiffeisen banky a oni jsou legrační v tom, že oni... Teďka doufám, že tady nebudou na nás hejty, že takový to, jak všichni říkají, že machrujeme s penězma. Já jim mám celkem rád, jako lidsky by tam ty lidi sednou, ale já jsem měl prostě scénu, kdy jsem přišel, oni mají takový, měli takový ty žluto-černý letáčky, kde prostě muž ve středním věku se stříbrnýma vousama, prsatá blondýna ve žlutých šatech, že přijíždíš tam prostě v nějakém kupé a tam že prostě na těch letáčkách slibovali tenkrát 3,5% prostě úrok, jo. Tak já jsem si vzal ten letáček, došel jsem do Raiffeisen banky, sednu si tam k té bankéřce, ukazuji ten letáček a říkám, Martěse, to jsem já, kolik mi půjčíte, chci si prostě půjčit na byt. Ženská, počítač, ty, nebo já, a prostě takhle jako sedím u toho počítače, jak se mě dívá, klepe a říká, no my vám půjčíme maximálně 800 tisíc, říkám, no já bych potřeboval spíš tak jako 8 milionů, jo, a říká, no to my nemůžeme, 800 tisíc. A jsem říkal, tak zagrace, hele, a jaký mi na to dáte úrok? Zase tak jako čuk, 9%. A to bylo před třema lety, to bylo ještě před covidem, jo. Takže jsem prostě odcházel a říkal jsem si, ty vole, letáček, realita. Letáček šel do koše přímo před bankou, jo. Takže máš nějakýho, buď to dobrýho bankéře, nebo se tě, jako, tě mají nějak hodně rádi. No, nebo jim děláš reklamu. No. Ale... A tím teda nechci tady popuzovat lidi, co takhle nemají teda. A ve skutečnosti s nima upřímně soucítím teda. Ne, to bude, ale... bacha, to, že to je, s tou rukou, s tou inflací bude dobré, to velký sociální téma, bude pauperizace, abych použil speciální termín, pauperizace střední třídy, jo. Prostě to, že máš nějaký příjmy, máš nějaký hypotéky, teď jako, že prostě začneš platit dvakrát víc za naftu nebo za benzín. No, to jsou ty momenty, kdy se to začne to, prostě tlačit, jo. No, z tohohle mám já, jako to je přesně to, co jsem tenkrát sledoval tím, že jsem vyfotil tu cenu toho benzínu. Protože to je přesně tak, máš hypotéku, jsou dva lidi, dohromady má, já nevím, 70 tisíc příjem, prostě, jo. A to jim fandíme, no, to je v Praze, no. No, řekněme. A mají hypotéku, já nevím, 20 tisíc. A teď platí energie, doteďka platili třeba 5 tisíc měsíčně, platili nějaký benzín, 2 tisíce měsíčně a nějaký jídlo prostě. A mají hypotéky, hypotéky na 3 investiční byty. Jo, že neplatí jenom svoji hypotéku, no, ale koupili si ještě. Ale to možná ne, ty, co mají 70, teda to jsou jako už třeba, co mají víc, jo. Ale, no. Ale řekněme, prostě taková průměrná rodina, mají prostě hypotéku, platí 20 litrů měsíčně splátku,
plus teda mají náklady takový nějaký, já nevím, 15 tisíc prostě měsíčně. No, no. Takže 35 tisíc ze 60 vyfičelo okamžitě komínem a zbytek mají takový nějaký útraty. A teď ještě buď to vyhoděj, nebo máš pracovní úraz. No ale hlavně, teď se jim to instantně úrok na hypotéce, přesně, takže budou platit, já nevím, místo 20 tisíc kolik? Jako o tisícovky víc třeba, je to reálný? Já jako přiznám se, že já jsem tu hypotéku nikdy nedostal. Cena energie jim stoupla na dvojnásobek, takže místo 4 budou platit 8. Palivo jim stoupne ze 2 litrů prostě na 3 nebo na 4, takže prostě najednou jsou o 10 litrů, možná o víc jako... Auto na leasing. No a no, prostě jakýkoliv další půjčky se jim zdražili. Školné pro děti a tak dále. Žrádlo se jim zdraží na dvojnásobek, na to je zajímavý empirický datum, jak začal COVID a přestali jezdit do Prahy turisti, tak údajně Airbnb mělo, tam bylo třeba, já nevím kolik, jestli 10 nebo 100 lidí, kteří prostě půjčovali byty přes Airbnb. A ten největší týpek, co prostě půjčoval byty přes Airbnb, tak měl v Praze 150 bytů. A to je všechno o tom, že ty si koupíš byt, vemeš si hypotéku a sázíš, že to vyděláš prostě na tom nájmu, jo. Takže si představ, že máš 100 bytů v Praze, hypotéka, já nevím, kolik může být hypotéka na 150 bytů, jo. A najednou... To už ani nemohl mi na hypotéku všechno. Já to jsou prostě data, které já chytám prostě z veřejných zdrojů, takže nemusím mít pravdu, ale jako dovedu si představit, že tady v tom městě existuje prostě 20 lidí, kteří mají prostě 100 bytů na Praze, aby je pronajímali přes Airbnb. A což bylo, že super business model mezi rokem 1990 až prostě do covidu. No ale, a teď, ale tak jsme prostě u toho. Takže tady ta rodina najednou zjistí, že na tu hypotéku nemá. To znamená, že ten byt prodají. A budou do nájmu, který nebude o moc lepší, ta cena, že jo. A takových lidí bude hodně. To znamená, že půjde nemovitosti půjdou dolů, protože najednou bude na trhu spoustu jako takových nějakých nejspíš těch spíš levnějších bytů, že jo, takových těch obyč. Ale to se asi stane. Já jsem čekal, že to stane už po tom covidu, a který teda skončil teprve. Já na to sázím už 5 let a zatím se mi to nepovedlo. Tam jsou dva momenty. Ty centrální banky fakt ty prachy tisknou. Takže prostě v té ekonomice je teď 3x nebo 4x víc peněz, než bylo před 7 lety. Takže to je jeden moment. Ty problémy řešíš tím, že tiskneš prachy, jo. Dokud budou prostě ty centrální banky tisknout prachy, tak se to prostě spadne to do těch nemovitostí, no. A v tomhletom ohledu mi dokonce říkal někdo takovou, jako, já nevím, vlastně se dá skoro říct, jako konspirační teorie, jo, ale že vlastně ta válka jim minimálně přišla hodně vhod, protože tím, že bude se všechno moc svíst na válku a vlastně se vidíš i to, že ty fabriky se zabavují tu i tam a všechno se svádí, je válka, to se nedá nic dělat, tak vlastně ty dluhy se zamáznou. No. Je prostě inflace kvůli válce, tím se ty dluhy snížejí a to je vlastně ten velký reset. Jo. Jsem byl na obědě před měsícem. To ne, popíšu, to je zajímavá. Já pak mám ještě jednu věc, kterou zatím zase nikdo jsem neslyšel, takže buď to jsem blázen, nebo budu mít za půl roku pravdu. Byl jsem před měsícem na obědě se svým spolužákem z Oxfordu, který dělá vlastně celý život makroekonomické analýzy a prostě dívá se na dluhy a všechny tyhle věci. A on mi říkal jednu věc právě na margu těch zdárodňování. Hele, v Anglii je podstatná jedna věc. Soukromý vlastnictví je soukromý vlastnictví a v momentě, kdy to začnou prostě zabírat, tak to začíná rušit základní prostě principy anglické ústavy. Jo. Ona není psaná mimochodem, jo, ale prostě třeba jemu se strašně nelíbilo, že těm lidem začínají zabavovat prostě asi jachty, nevím, jo, ale prostě když máš prostě barák v jižním Londýně, jsi Rus a oni tě zabavějí, tak to už se mu třeba nelíbilo, jo. Ale bacha, co se začíná, podobně bude, že jo, strašně zajímavý a doufám, že teď ho nikomu neublížím. Tady je pořád relativně optimistický a dobrý scénář s daněma, jo, ale jsou třeba země, kde máš daň, to se mu říká, že populárně se tomu říká death, tak si jako daň, prostě když umřeš a když umřeš, tak ti v některých zemích se berou prostě 50% z hodnoty tvýho majetku čistě jenom jako daň za to, že jsi umřel, jo. Takže ten moment si představ, že prostě máš demografii, kdy ty lidi začínají stárnout, začínají umírat, umírají bohatý nebo středně bohatý, pokud jsou střední třída a místo toho, aby tvoje děti dostali tvůj byt, tak z toho od něho dostanou, ale zaplatí 50% ceny toho bytu na daních, jo. Což teda bude jako mega jízda, jo. Pokud se to nastane, tak to budou ty momenty, kdy ta střední třída bude doopravdy na tom Václaváku a konečně pochopí, že stát není kamarád, ale stát je nepřítel. A Lukáš Kovanda, když tady seděl, tak říkal, že si myslí, že nemovitost jako dobrý, ale jako investice,
ale že tím, jak si je všichni kupují právě že jako investici, tak to jako šponou nahoru. No, vlastně no, no. A zároveň zdražují bydlení. A v určitý chvíli ty lidi, co na to bydlení pak nedosáhnou, tak začnou protestovat a až jich bude dost, tak ta vláda zakročí ve prospěch téhle vlastně už většiny a, no, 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 a no. Začne nějakým způsobem ty lidi, co ty nemovitosti mají, jako postihovat. Zvedne jim brutálně daně. No, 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 už Piráti, no. Že ho navrhovali, nebo jako přemýšleli, řekněme, o tom, že by byly nějaká velikost bytů, by byla jako normální, tak, když máš víc, tak vlastně už budeš něco platit a tak. Což už je, takže vlastně najednou v tu chvíli, a já si myslím, že to stane. Jseš pasti, protože máš tři byty a oni řeknou, aha, tady má Borec tři byty, tak mu napaříme takový daně, že buď to prodá, anebo na něm budeme rejžovat, protože nemáme prachy. Takže v tu chvíli vlastně mě opravdu vypadá jako dobrá investice krypto, a zlato, někde zakopaný prostě nebo v nějakém trezoru, o kterém nikdo neví, protože všechno ostatní ti můžou sebrat. Jo, a když to můžou sebrat, tak to sebrat. Obrazy, starý auta, prostě a takovýhle náboje, to je super, jenom si jsou náboje. A tak to já, že jo, na mé skupině Bananová republika říkám už prostě 5 let, že by lidi měli spořit, kupovat antibiotika, zbraně, náboje a konzervy. Jo, protože pokud už mít sklep plný konzerv, tak prostě až přijde na nejhorší, tak prostě máš sklep plný konzerv. Až sem přijde Ivan na tanku, tak máš prostě, nevím, musíš měsíc vylézt ze sklepa, ano. Jo. Bavil jsem se s naším společným známým, že jo, který má, vyrábí zbraně a taky měl jako vlastně trochu říkal, jestli nechci zainvestovat do něčeho. On říkal, hele, takový zbraně, to se neskazí. To můžeš mít ve skladu 100 let a pořád to funguje. A jediný, kam se ta cena pohybuje, je nahoru. Prostě jako opravdu, když máš 20 000 hekler kochů ve skladu, tak to je, jak kdyby jsi tam na zlatý cihli. Je to malé omezená likvidita v tom, že dokud že bude že prostě regulace zbraní, tak si to prostě, že jo, franta bez zbraně nekoupí, no. Ale jo. Ale že jo, jako ono, obzvlášť v dnešní turbulentní době, pravděpodobně, když řekneš, prodávám tady heklery s 10% slevou, tak on se někdo najde. Jako to nemusí to být, je jako, jedna nemyslím, věcí, řadový, no, lidi, ne, jako to je jedna z těch věcí, co se mi strašně líbilo na té Ukrajině, že jakmile přijel Rus na Ukrajinu, tak oni začali rozdávat zbraně, jo. To je prostě zásadní věc, kterou jsme, že tady neudělali ani v roce 38, ani v roce 68, jo. Takže prostě v momentě, kdy jako Rus ví, že teda prostě den po vpádu na území země všichni dostanou prostě kulomety nebo aspoň nějaký pušky, tak se samozřejmě bude bát vystrčit hlavu z toho tanku, no. Jo. Je to otázka teda, jestli nakonec se tam nepostřílejí ty lidi jako mezi sebou, obzvlášť v zemi, jako je Ukrajina. Ne, je to tragédie, samozřejmě, jo, ale prostě já se modlím k Pánu Bohu, ať je prostě na hranici Ukrajiny a Ruska a železná opona, pak se bude řešit Bělorusko, jako kdyby se ještě povedlo Bělorusko, tak jsme prostě v pohodě, jo. A jo, jenom ať jsme na té správné straně té železné opony, už nechci být prostě na té blbý straně, to mi připadá zbytečný. Zejména jako s ohledu na ty další generace. No ještě k tomu kryptu, hele, já mám pár známých, kteří jsou nativní anarchisti a oni si ty bitcoiny a podobný kupovali před 10 lety. Jo. Takže mám třeba scénu, kdy přišel za mnou známý a říkal, prostě před 10 lety seděl u mě na Pohovce a říkal, hele, nechci si koupit bitcoiny, jsou levný, stojí jenom $50. A já jsem se dostal do 20-minutový tirády, kdy jsem říkal, ty jsi se zblázil, ty vole, prostě jako ty vole, Bitcoin za $50. Teď byl u mě po letech a nestěžuje si. Taky mám takového kamaráda, no. To je oblíbená historka moje, jak mi v roce 2009 říkal, co to je Bitcoin, já jsem mu říkal, že je debil, no. A naštěstí byla v roce 2019 krize, já už jsem nebyl debil. A takže... Teď to zase... Ale zase k těm bitcoinům, že jo, tam ono, já jsem byl u mě známý, který má, a oni mají, že jo, svoji prostě geopolitickou funkci, kterou je třeba vítat a kterou je třeba podporovat. Byl u mě známý před 2 lety, má kámoši, který má softwarovou firmu v Iránu, jo. A bylo to na podzim, šli jsme prostě českým lesem, sbírali jsme houby a bavili jsme se o tom prostě, jak se vyvíjí software v Iránu, jo. A Irán je ostrovní země, oni jsou odřízlí od těch mezinárodních bankovních systémů prostě už 30 let, jo. Takže když jsi prostě v Iránu, tak si nemůžeš poslat peníze do Turecka. Tak mu měl 120 zaměstnanců, tak řekl, ale ty, jako, jak to děláš, jo. Řekl, to je strašně jednoduchý. Když prostě ti zaplatí v bitcoinech, tak já jedu 2x za rok na dovolenou do Turecka, prostě v Turecku si vyměním bitcoiny za nějakou normální měnu a mám to prostě v Turecku v bance. Takže když vyvážíš prachy, tak ti zavřou do vězení v Iránu na prostě 50 let.
Naopak, když náhodou vezeš nějaký prachy do Iránu, tak ti udělají slavou bránu, že jsi prostě ten, kdo bojuje proti americkému imperialismu a vozí peníze. Jo. A zase ten Irán, tady to je možná zajímavá studie i prostě potom pro to Rusko. Irán má 40 nebo 60 milionů lidí, teď si nejsem úplně jistý. Jo. Je to velká ekonomika, která má ropu, kterou taky nemůže vyvážet. A nějak to zvládají. Jo. Takže ten že klasický Argentina, že tam prostě každý 10 let je default, takže nemá cenu prostě mít argentinský pesa. No, jo, takže jako 83 milionů, to je docela velký, to je dvakrát Ukrajina. Vzadím se, že před 30 lety měli 20. Tak? No, přesně tak, no. Jo, ale, takže tady z toho lidska s těma sankcema se dá nějak žít a jenom to vytváří nějakou prostě schopnost prostě přežít, no. Argentina, říkám, tam prostě každý 10 let je default, takže pokud jsme Argentinci, pro nás nemá cenu spořit v argentinských pesech, jo. Že ví, že za 10 let se to zase prostě úplně přehodí kurz, jo. Takže to se má cenu prostě pro ty Argentince spořit. Čína, oni strašně dlouho měli, že ho zakázáno, prostě vyvážet ty čínský peníze do ciziny. Takže zase Bitcoin, jo, a takovýhle věci, takže tady z toho lidi... Teď zakázali, jo, ale nebo jenom těžit? Nebo i vlastnit? Najdi, Čína zakázala Bitcoin. Těžit, jo, ale určitě, zase, takže... to, pokud nebudeš na Facebooku vykřikovat, že jsi Číňan a máš bitcoiny, tak na to nepřijdou, že jo. Jako tu flešku prostě schovanou figelitu v záchodový místě nenajdou, jo. Stačí si pamatovat 12 slov. Nebo no. Ale... Vypadá to, že krypto je v Číně úplně zakázaný. Ale řekl bych, že je to podle Fortune.com, ale řekl bych, že asi budou existovat nějaký cestičky, kudy to jde. A oni tam měli, že oni byli jako úplně dominantní hráč v těžbě a právě, že ta Čína jim to nějak zařízla kvůli tomu, kvůli energiím nebo něčemu a ty farmy, že jo, strašně to ovládali. Tam jako fakt nějak i jako reálně hrozilo, tuším, že ovládnou ten, že jich bude jako tolik, že už budou moc rozhodovat o ceně. Dáši si, že Čína pravidelně sponzoruje ceny energií. Jeden z těch důvodů, proč jsou konkurenceschopní, že mají regulovanou cenu energií. Jo. Takže když máš prostě poloviční cenu energie, tak se ti samozřejmě žijí líp. To se vracíme zpátky k tomu, že mě přišlo úplně debilní jako nechat dovážet jako věci ze země, kde stát komunistický dotuje ceny energie a dopravu. Dopravu, že jo? AliExpress funguje na tom, že mají dopravu za nula, že jo? Jaký no, to je velký zjev. No, ale za 30 korun z AliExpressu a přijde mi to za 30 korun jako z doprava 0 korun, když to jede někde na lodi, že jo, měsíc. Tohle to je masivní téma pro synologii, který že už 30 let říká, že vlastně nemůže existovat prosperující ekonomika v totalitní zemi. Jo. A ty Číňani už 30 let vlastně pořád ukazují na to, že to snad jde a že to snad funguje. Jo. Takže kapitalismus s čínskými charakteristikami nějakým způsobem funguje. Ty fundamentály jsou ale dotovaná energie, strašný regulace, velký vliv prostě komunistický strany na ty firmy. Tam nikdo neví. Jako teoreticky příští kolaps může být v Číně. Jo. Ale bude, kdy, jak, Kovanda, nikdo neví. Kovanda, když jsme se tady o tom bavili, tak říkal, že tam vlastně funguje ta kultura těch jako mandarínů, tuším, těch úředníků státních, který vlastně opravdu dělají pro ten stát, takže to je i v té komunistické straně, plus ta komunistická strana pochopila, že tam nemůže fungovat nepotismus a takový ten klientelistický prostředí, takže tam to funguje úplně obráceně, že ty, když něco chceš bejt, tak musíš být členem strany, členem strany, no. Ale zároveň ta strana tě nevezme, když jsi nikdo. No. Protože tam jdeš fakt za odměnu, když jsi něco dokázal. To znamená, že v té straně jsou jako schopní lidi a nehromadí se tam ty lemplové, ale ty schopní lidi. Proto oni vlastně jsou schopní tak stavět a tak, protože jako tak kvalitně... To bylo rychle, tak, v Sovětském svazu, že jo, tam jsi to měl zase tak, že tam, když jsi byl člen komunistické strany, tak jsi vlastně nic nebyl, ale jakmile jsi byl KGBák, tak jsi byl ta elita. Takže tam prostě strašně moc funguje to, že když jsi byl v KGB, tak už jenom to, že tě vybrali, že tě vytrénovali a když si KGBáci podali ruku, tak to prý fungovalo. Když si komunisti podávali ruku, tak to nefungovalo, jo. Což je možná zase nějaký začátek a prostě potenciálně konec teda Putina, no. A teď pojďme se vrhnout na to investování. Na to, nebo na to jako venture kapitalismus. Investování do startupů. My, když jsme zakládali firmu, nebo když jsme hledali peníze investice na firmu, já si myslím, že ty peníze jsme dostali 2011, že jako jsme konečně sehnali teda investora, ale že jsme to začali hledat někdy třeba 2008, 2009 možná. Takže 3 roky. 2 roky nám trvalo minimálně. Já jsem de facto utratil všechny své peníze, protože jsem nemakal a vlastně jsem jenom vysával to, co jsem naspořil. A
prakticky nikdo nebyl. Jo, tak prostě banky by nám nepůjčily, venture kapitalistů bylo fakt jako málo, jsme byli za Ondřejem Bartošem. Ještě navíc jsi gaming, že? No ještě jsme byli gaming a všichni nás koukali, jakože co to jako je a vůbec jako nevěděli. A to já, a to oba dva s Martinem Klímou, s kterým jsme založili, jsme měli oba dva jako velký kredit, že jsme vyrobili opravdu hry, které se jako se prodalo mraky. A Klíma, to syn toho disidenta? Synovec. Okay. A to je takový těžký introvert, jestli se nepletu. Já jsem ho kdysi dávno viděl v roce 1990. Matfizák. Jo. No, tak to opět jsem viděl před 20 lety. Ale tak prostě opravdu byl jako strašný problém někoho sehnat. Bylo vidět, že to je úplně v plenkách. A když my jsme to jako nakonec teda do nás zainvestoval Bakala, že jo? A když jsme ty peníze teda vydělali nakonec, když to bylo úspěšný, tak najednou teďka vidíš ten boom, že všichni najednou začali schánět, že to. A mezi tím, za těch 10, ještě my jsme teda byla, ona byla ta ekonomická krize taky v té době, takže nám všichni říkali, jo hoši, měli jste přijít před rokem, dneska jsme prdeli. No. Ale mezi tím, za těch 10 let, který od té doby uplynuli, se to změnilo, takže zase třeba 3 roky zpátky všichni říkali, dneska chodí po Praze spoustu lidí, co mají kufry peněz a nevědí s tím a hledají, do čeho smysluplného by to investovali a vlastně nemají ty projekty, do kterých by mohli investovat. Že se ten, jako ta, že těch venture kapitalistů, těch bohatých lidí, je to tak, že jich tolik přibylo, že ta situace takhle změnila? Jsou dvě věci, ano. A asi ty prachy nemají v kufrech, ale mají na bankovních účtech. Ale to jsou přesně ty momenty, že když se bavíš s někým, kdo tomu biznesu nerozumí nebo to dělá poprvé, tak máš relativně velkou šanci, že se dohodneš s nějakým ňoumou, který ti to zkazí. Jo. Takže dneska je daleko důležitější mít nějaké reference, vidět, že ty lidi, s kterými se bavíš, vědí, o čem mluvíš a buduješ si nějaký vztah. Není to o tom, že mám prostě ropné věže v Texasu nebo prostě na jižní Moravě a chci dělat hry a ono se to povede. Takže dneska dochází k velké sofistikaci a diferenciaci chytrých peněz a těch v uvozovkách hloupých peněz. Další, co je samozřejmě důležité, je odkud ty prachy jsou. Pokud je máš privatizace, tak bych nedoporučoval se s těma lidma bavit. Musí to být už jako někdo, kdo něco vybudoval a pak to prodal a sám ví, že tou cestou už jednou prošel. Jo. Ale jo, těch peněz je hodně. Navíc bacha, ten gaming je pořád specifický v tom, že to je prostě, buď to máš nějakou hru a je to totální bomba a prostě uspěješ, anebo se v tom plácáš a pak jsi prostě v čoudu, jo. Ale to je doopravdy hop nebo trop, takže u toho gamingu, co já vidím business plány, tak se mi občas něco líbí, ale v principu, pokud jsi 15-letý pařán, nebo se v tom 30 let nepohybuješ, tak vlastně nevíš, co může být bomba. Já bych řekl, že to nevím jako ani já, jo, že prostě je spoustu věcí, o kterých bych řekl, že to je prostě debilita a nakonec to je strašný success. Jako takhle, jsem schopný poznat asi nějaký objektivní kvality, že ty lidi to teda umějí, nejsou to lemplové a dokážou něco teda stvořit, ale jestli ta věc bude úspěšná nebo neúspěšná, je jako dost... Nikdo neví, no. A vtipný bylo, jako takhle, docela často se trefím, jestli mě můžeš taky nalejt pak, docela často se ve skutečnosti trefím, jo, jako u takových věcí, které sám dělám třeba, ale mám na, tady v těch odhadech mám teda na pažbě i jako fatální, nebo dva fatální omily. Beat Saber, že se s klukama znám, že jo, a znám se s nima dlouho a oni jako vlastně měli, udělali pár super věcí, které bylo, je přesně to bylo, udělali super věc a byla absolutně neúspěšná. Takže já jsem jich úplně litoval a říkal jsem, tyjo kluci, to je tak skvělý, tyjo, prostě. A potom udělali něco jenom čistě jako pro zábavu a to najednou bylo náhodou úspěšný, protože Apple je vybral, že jsou prostě designová hra roku nebo něco takového. No a pak začali dělat ten Beat Saber, jakože je prostě zajímá virtuální realita. A já jsem říkal, a teď jsme to jako počítali, to nebylo, že mám dojem, jo? To bylo jako, hele, podívej se, kolik se prodalo těch helem, jo? Prostě, tak tady máš trh, kde je prostě, já nevím, x milionů zařízení, jo? A ta zařízení je strašně drahý. A ten trh s produktama proto prakticky neexistuje. A i kdybys měl prostě attach rate, já nevím, 3%, 5%, tak toho prodáš, já nevím, 100 000 kusů. A dobře, něco vyděláš, protože jste jenom tři, ale už se s tím serete 2 roky. No a na cestu to a nebude. Prostě, no. Jako nebudete miliardáři, no. Jo, prostě protože prostě 100 000 kusů je nic, kdybyste dělali něco, pokračovali jste v tom, co dělali, blablabla. Jim se podařilo shodou okolností zrovna to, že teda mají attach rate prostě 100%. Že každý, kdo má VR-ko, si prostě koupil Beat Saber. Takže jsou miliardáři. A ještě to na nich od nich koupil Facebook, protože jak byli nejlepší, že jo, tak to koupili jako že vlajková taková výstavní skříň. A to bylo za nějakých 50 milionů? Hele, já si myslím, že za víc. Okay. Jako v dolarech teda. Yeah.
Nebo takhle, můžu odhadovat, já to jako nevím od nich, to je tajný, ale Facebook nemusí zveřejňovat částky pod 200 milionů dolarů. Takže to bylo 200 milionů dolarů. Jako, nebo jako, to je maximální částka, za kterou to mohli prodat, řekněme, a myslím si, že teda to vodní nebude moc daleko. Ale tam filozoficky, že čím víc lidí vydělává víc peněz, tak samozřejmě, že jsme spokojení a všichni si budou chrochtat a pořád je lepší, že vydělávat víc peněz, než prostě někde, že nebyt schopen splatit hypotéku, anebo prostě živit, že armádu úředníků, jo. Moje osobní zkušenost na tom je v tom, že zaprvé musíš mít doopravdy štěstí a my nechávám exploitivy, odkaď máš mít to štěstí. A druhý moment, mě tam strašně moc funguje to, že ty lidi mají určitý charakterové vlastnosti, kterýma se odlišujou. Jo. A první věc je, že prostě nejsi zaměstnanec. Jakmile přijdeš a začneš mluvit s investorem o tom, že tam je nějaký riziko, tak já prostě vypínám, protože riziko tam je. Jakože radši chodíš do práce a po večerech si děláš teda firmu a bojíš se jít z práce. Tak, no. A jako slovo riziko je v principu prostě zakázaný, protože jakmile mluvíš o riziku, tak uvažuješ jako zaměstnanec, nikoli jako zaměstnavatel. Jo. Jeden level. Druhý level, pak máš nějaký ty úzký niky, kde prostě je to třeba v gamingu. Když jsi prostě dobrý a ještě máš štěstí, tak prostě uspěješ. Ale vůbec mi třeba funguje, když investuju do lidí, kteří jsou chytřejší než já. Takže já vlastně primárně se zajímám o to, jaký mají IQ, co studovali, jak moc tomu rozumějí. A pak samozřejmě mají takový ty jako různý úchylky těch vysoce chytrých lidí, že třeba prostě PowerPoint musí být úplně perfektní a musí být správně očíslovaný a tamhle přesunu rameno, prezentace někam. A to už jsou pak ty věci, že ty lidi jsou prostě natolik chytrý, že ten jejich svět musí být prostě perfekcionistický, stejně jako jejich produkt. Jo, takže, a to na tom checklistu mám asi 20 lidí. Ale to se zajímavý, že my jsme vlastně, že já jsem absolutně v tomhle amatér, byl a jsem pořád vlastně, ale když jsme to jako řešili, že jsme teda obcházeli ty firmy a tak, tak já měl celou řadu kontaktů u západních publisherů. Kolik letech jsi začal programovat? Já nejsem programátor, ale začal jsem dělat, co to je, 2008? Co byla tvoje? Teda 98. Takhle. Co byla tvoje první práce? V tiskárně. A co jsi tam dělal? DT páka. Tak bych ti asi nedal peníze, sorry. Já jsem grafik, že jo. Okay. Takže jako jsem dělal, a pak druhá moje práce už byly hry a tam už jsem... Corel Draw a podobný teda, jo, tenkrát. No, nějaký, co jsem to dělal, InDesign nebo něco takového. Quark ještě to, jo. A Photoshop, já jsem prostě grafik, že jo, já jsem vzděláním výtvarník, takže... A měl jsi tam někoho, kdo uměl programovat? No tak já jsem byl, v tu chvíli jsem byl zaměstnanec a to bylo, že jo, a to jsem dělal 3 měsíce. První moje opravnická práce. Tak moje první opravnická práce bylo, když mě vyhodil, nebo když jsem propadl ve škole a šel jsem dělat na poštu, než půjdu do další školy. Kolik jsem vstával? Na poště na přepážce. Kolik jsi vstával? Tyvo, to už se nepamatuju, a prostě jsem dělal na přepážce, takže podle mě jsem tam musel být jako na 8. a 7. nevím. Pošta tenkrát, jo. Jak měla odeřit. Moje první práce byla, že jsem dělal sanitáka na dětské neurologii v 15 letech. Tohle bylo tak 16-17. No, a to je strašně důležité, že potom prostě nějaký moment už víš, že ten život je takový. Že to fakt perspektivu, no. A tak jsem prostě se sebral půlce roku a půl roku jsem dal na poště a pak jsem šel na jinou školu. Ale bylo by hezká fotka, kdybys měl tu uniformu a přinesl mi nějaký dopis. Ne, ale to bylo fakt... Hele, dostal jsem dýško v roce 91, tak typu to bylo. Jsem dostal na poště dýško kilo od nějakého typa. To nevím, jestli mě nebalil teda. Za meziměstský hovor do Austrálie, nebo něco takového. Jo, to byly ty doby, když se spojilo. Já jsem na to říkal, no. Prostě se nějak spletne. V 91 to bylo, kdyby dělal litr, že jo. Prostě to bylo. No ale to je jedno. Každopádně, my jsme vlastně nevěděli vůbec, jak napsat biznis, jak se to dělá. Jak za někým přijdeš a řekneš mu, dobrý den, dejte mi prostě 20 milionů. Takže mám kámoše, který do toho trošku svítil, tady tyhle věci jako jel, nějakou firmu měl a někde nějaký investice dostal, tak jsem sepisoval nějaký prostě věci, o kterých jsem vlastně vůbec netušil, co to znamená. No a nakonec jsme tu hru stejně ale prodali, nebo jako tu investici jsme dostali nakonec na takovou půlku A4 napsanou ve Wordu, prostě bez nějakých grafů, ničeho, prostě chceme dělat hru, jsme dobrý, už jsme nějaký hru udělali, udělali jsme prachy, dejte nám peníze prostě. To je ten track record, v momentě, když si tam už něco vydělal, tak ty lidi se s tebou baví mnohem víc, než když tam nic nemáš, jo. A dneska ty mi často posíláš, že jo, nějaký věci,
jsme, jsem říkal, jsme, známe se, jsme v kontaktu a do něčeho jsme spolu něco nainvestovali, tak, tak občas mi pošleš, jestli něco nechci, že jo, a mě jako dost na tom sere většinou, že to jsou kopírky něčeho jiného. Že jako někdo vyrábí v Čechách řešení, které už někdo vyrábí v Americe, někdo, kdo má lepší přístup jako k trhu nebo k těm, že jo, lidem, co něco znamenají, má víc peněz a spoustu jako výhod, že není prostě tady v Čechách. Hele, v angličtině se tomu říká copycats, já jsem s tím měl úplně stejný mentální problém, ale poslední 3-4 roky jsem se na to vybodnul. Pokud mají nějaký business model, který má asi polovinu firm, že něco kopírujou, Shopify, Trusty Trader a podobné věci, tam je strašně důležitý, co to je za lidi. A když to prostě dělají dobře a Trusty Trader není prostě v Čechách a v Maďarsku a na Slovensku, tak prostě to může fungovat. Jo. Protože ty máš třeba 5 let na to, aby si získal nějaký podíl na trhu a potom to prostě prodáš tomu Trusty Trader. Jo. Takže měl jsem stejný problém, posledních 5 let se mnou začal ignorovat, když jsou dobrý lidi. Jo, není to o tom, jako, že já jsem průměrný a chci něco okopírovat, jsem dobrý a chci něco okopírovat. Spoustu takových těch českých věcí vlastně jsou kopírky amerických. Já myslím, že Leomat je kopírka, že jo. Hodně tady těch služeb no. je, myslím, jako kopírky něčeho no, cizího. Máme tady vlastně ale spoustu věcí, které vlastně se, nebo máme tady věci, které jsou třeba teďka Rohlík, Košík a tyhle ty, to je docela... Asi unikum to nebude, ale ne, to jsou Anglie, Okádo, všechno tam, to jsou zase kopírky. Ale on má dobrou exekuci, takže tady z toho hlediska, když máš 5 let na to, aby si prostě postavil biznes dobrou exekucí, tak je to v pohodě, jo. Já s tím mám trošku problém a spoustu těch věcí to přesně je. My tady děláme něco a teď tam ukážou 4 konkurenty a si říkáš, ty vole, máš 4 konkurenty, který to už dělají deal a jak to jako vůbec myslej, že jako prorazej, jo. Tak to mě trošku sere, že ty Češi jsou kopírko. A to vidím teďka hodně, že všichni tady jako něco chtějí dělat, ale jejich jako motivací je vydělat prachy. A okopčit něco jiného a vlastně se na tom přiživit a vydělat prachy a rychle to prodat. My tomu že říkáme absolutno. Málo lidí má jako nějakou vizi, že mají jako něco, co zjistějí, tohle není, tohle je dobrý nápad, to není, anebo to je, ale dělají to blbě, já mám úplně geniální nápad, jak to dělat líp. A strašně málo to lidí. Tady, tady to já mám prostě souhrnout 2 frází, absence originality. Když je to zajímavý týpek, tak je pořád radost s tím prostě pracovat, jo. A jako jo, souhlasím s tebou, ta absence originality je velký téma, no. Takže to se nějak prostě, ono se to dožene postupně, já jsem tak v tom optimista. A co byste poradil lidem, kteří chtějí založit firmu? Já za sebe musím říct. Já bych zapravo říkal, nezakládejte firmu, pokud nejste chytrý, nebo nechcete mezi pomocí uspět. Takže level 1 není radit, co mají dělat, ale co nemají dělat. Odcházím z práce, nemám drive, si myslím si, že prostě jako všichni jsou blbí a rozjedu něco nového. Když na to prostě nemám, tak bych to nedělal. Takže to level 1. Level 2, když si myslím, že to dokážu, tak krok číslo 1 je fakt si založit firmu, pomenovat to, koupit si doménu a začít něco vymýšlet. Protože první otázka, když mi chodí takový lidi dveřma, tak říkám, ale máš doménu? Hele, máš firmu? A mi říkají, no já tu firmu prostě založím až seženou investor. Říkám, ne. Ty musíš mít tu firmu teďkon, protože prostě tím ukazuje, že tomu věříš. Jo. Ale takovýhle otázek je asi tak 500, jo. Takže. My jsme teda, já jsem teda, ne, jako je pravda, že já jsem, ale u nás je to dost specifický, že jo, my jako na to, aby jsme tu hru udělali, potřebujeme těch milionů jako 200, že jo, a víc. Takže jako já si můžu zakládat, co chci, ale prostě když nemám 200 milionů, abych to zaplatil, tak jako opravdu sedím doma a u počítače a píšu e-maily. To je asi všechno, co jsem jako mohl bez těch peněz mít, že jo. Ale je pravda, že když máš jako menší firmu, že v 10 lidech děláte nějaký jako aplikaci nebo něco, tak tam je jako fakt pravda a spousta mých kamarádů a mimo jiné ty kluci z toho Beat Saberu. Opravdu sedí ve sklepě, žerou konzervy, protože nemají prachy, opravdu jedou z nějakých naspořených prachů a programujou. A rok prostě programujou a buď to přijde nebo ne. A znám jako několik lidí, kde to jako přišlo a jsou teďka fakt jako miliardáři. Jako, ale 5 let mi jich bylo líto. Jo, že já jsem chodil do práce, bral jsem docela slušný prachy, jo, byl jsem úplně v pohodě. A prostě kámoš Tonda seděl, prostě opravdu bydlel v 1+1, nechodil ven, půjčovali jsme mu peníze na pivo a on prostě bastlil nějakou aplikaci. A my jsme si ťukali na čelo, hele Tondo, ty vole, už to je 3 roky, možná by si mohl teda sehnat práci, ty vole. A Tonda najednou pak říká, tak jsem to kluci prodal, pojďte dělám party, vydělal jsem dneska 3 mega za den, jako. A od té doby to už je prostě asi 13 let a od té doby furt mu to jako frčí. No. Ale on za ty 3 mega koupil teda tenkrát možná nějaký
No, no. Ale tomu se říká, že v němčině hezký je fráze na to Sitzfleisch, což já překládám do češtiny jako kožená, kožený zadek. A je to prostě o tom, že tam, kde ten normální člověk to vzdá, tak ten podnikatel zatne zuby a prostě objedná si další konzervy. No. Ideálně ve prostě výprodej nebo ve slevě. Takový člověk musí jako fanatik a to, ale pak znám spousta lidí a to mě fakt jako serou, že mi napíšou, dobrý den, mám nápad, chtěl bych vám ho prodat, nebo taky jako, to prostě nedělejte, jo. Prostě jako, že... Máš blbej seznam, ještě, já mu už to nepíšou. Ještě jsou tajný, jo, no, že, no, jako, no. Že vlastně já vám to nemůžu říct, co vlastně dělám, ale chtěl bych se s vámi setkat, abych vám sdělil svůj geniální nápad, který byste mi jinak ukradl, takže se s vámi chci setkat a řeknu vám ho až osobně. A jako kdyby, až mi ho řekne osobně, jsem ho ukrást nemohl, že? Ale to jsou, a vlastně Borec bydlí někde v Prdelákovicích, tyjo, ve Stodole a má jako plán, že teda udělá něco, s čím ovládne svět. Pravděpodobně nevystudoval matfis. No, to je druhá. Já taky ne, teda. Já jsem vlastně primitiv, tyjo, 160 cm. Ale každopádně, tak co bys jako doporučil? Tak jako řekněme, že jsem týpek, co má... A teď to je otázka, jestli to musí být, mě napadají samý aplikace, takovýhle věci, ale on to nemusí aplikace, to může být nějaká praktická věc, může být filtr na vodu nějaký unikátní, nebo něco, kde potřebuješ už nějaké zase výrobní prostředky, že jo, abys... No. Udělal nějakou výrobu, potřebuješ prostě, já nevím, řádově miliony nebo desítky milionů. Ale filtr na vodu, já to vždycky řeším případ po případu, filtr na vodu je v principu organická a anorganická fyzika, plus prostě, že jo, to, že nový filtr moc nevymyslíš, jo. Nebo to budeš dělat nějakým ultrafialovým světlem a podobné věci, ale ty segmenty, kde potenciálně můžeš uspět, pokud jsi teda Jouda z Vidlákova, tak je o tom, že prostě ve správnou chvíli něco děláš třeba 5 let a máš už takový to znalostní know-how, že prostě po těch 5 letech na něco můžeš přijít, jo. Takže tam to IQ je důležitý. Nevěří člověku, že má geniální vnuknutí a z ničeho nic prostě... Mně už 10 let takovýhle e-maily nechodí. Jo, takže... A mě to většinou píšou na Facebooku, když no. Se dívám do těch zpráv no, od... No, od a jako mě už 10 let takovýhle zprávy nechodí. Děkuju pánu bohu, ušetřilo mi to, prostě já nevím. A tak znova, zase, motáme se v kruhu. Co bys teda doporučil takovému člověku, aby, když teda má jako nějaký validní produkt, nápad, ideu, která je... Založ teda... si firmu a koukej to dělat. Přijď s prvním zákazníkem. Nebo a kde má si ty prachy na to, když je nemá? Našetřit si? Nebo... Na to jsem měl vždycky strašně zajímavý diskuze tady na ty lidi, co jako říkají, že prostě nemají peníze. No. Tak ale strašně dlouho si mohl vydělat neuvěřitelný balík. Když jsi jel do Norska a buď to si pracoval na ropných věžích, anebo si dělal, pracoval si na těch rybářských škunerech. To prostě Norsko má strašný kvantum peněz. A ono třeba dotuje ty rybářské škunery. Jo. A vím, že třeba za půl roku práce na ropný věži si si mohl přivést domů třeba 4 miliony korun. Ty jsme v 18. chtěli s kámošem tam jít. On byl teda depresivní, bral antidepresiva, pravidelně jako páchal sebevraždy. A naštěstí teda neúspěšně, jako myslím si, že on by to, tenhle černý humor akceptoval. Jo, ale to není teda, bacha, to není černý humor. Ale opravdu on přišel s nápadem, pojď Dané, budeme dělat na ropný plošině. A já jsem říkal, jo, super nápad. Pak jsem si teda spočítal, zjišťoval, co bych tam teda asi tak dělal a řekl jsem si, že radši budu teda doma. No, ale jako, hele, já jestli si nepletu, tam si dostal za půl roku prostě 100-200 tisíc. Ale takže nebereš to takový, to, že máš holou prdel, někdo za toho přijde, má geniální nápad a to takhle nebereš, nedal bys mu prachy takovým člověku. Já jsem na to už ale vždycky, jako rozhodně se s těm lidem ani nepotkám. A když teda máš už něco, tak jako se píšeš business plán, sepíšeš porovnání s nějakou konkurencí, napíšeš, kolik ti to nese, jaký jsou zisky, blá, blá, blá. Ve skutečnosti ty papíry, co většinou dostávám, jsou docela jednoduchý. A naopak mě osobně, ale já jsem teda primitiv a nejsem ekonom, mě strašně irituje, když tam jsou nějaký strašný žvásty, takový ty kidy, takový ty prostě. A někdy lidi to mají asi rádi, protože na některý lidi to funguje, ale na mě to jsem teď zajímavá diskuze. Teď jsem zainvestoval do firmy, s tím klukem jsem se rok bavil a on má zajímavý software pro integraci softwaru, už to řekne na duše, a on pořád v druhém každém slově říkal ERP. A já jsem říkal, ty vole, prober se, vole, když řekneš ERP, tak ty lidi usnou. Za půl roku přišel, vyměnil slovo ERP za nějaký prostě Central Data Consolidation. Investoři vám milujou. Jo, takže ono to taky strašně dlouho... To jsi mi někdo posílal? Je to ono, no. Jo, a je to čistě jenom o tom, že prostě on fakt dělá hezký věci, jenom používal terminologii 20 let starou. Jo. A prostě, když se na to podíváš, tak to dává smysl, funguje to a jiný, co nesmíš dělat, prostě... Nesmíš říkat prostě o
odrbaný fráze. Já teda už to několikrát zmínil tady. Do kolika firm máš třeba teďka jako nainvestováno? Už to radši nepočítám, ale asi 10. A jsou jako jednotky mega třeba? Jo. Já investuju rád. Nejsou to žádný obří částky? Jako. Ne, to, že ty musíš na to, aby si to draze prodal, tak musíš levně koupit. Že jo? Takže když zainvestuješ obří částky, tak potom třeba vyděláš dvakrát peníze, ale už nevyděláš třeba 10krát peníze. No. Já nevím, jestli se má cenu bavit o tom, jak jsme nainvestovali my. Asi tomu můžeme udělat reklamu, protože z nějakého důvodu je to defense, jsou to chytrý lidi a funguje to, že my jsme spolu zainvestovaný do firmy, která se jmenuje VR Engineers. A třeba mně se na nich líbilo to, že jsou za prvé z Moravy, takže nemají pražský manýry. Za druhý ten produkt je docela dobrý, přesně řečeno, ty jsi mě přesvědčil o to, že ten produkt je dobrý. A uvidíme, jestli se jim to povede, no, a je to defense, takže to teď bude, že ještě nějakou dobu to bude sexy, no. To je vtipný, že já jsem velký odpůrce virtuální, nebo odpůrce, já jsem jako velký virtuálně realitní skeptik, jako nemyslím si, že to je budoucnost herní zábavy, minimálně nějakým dohledný době, myslím si, že to je velká bublina a tak, ale vlastně jsem nainvestoval do VR-kový firmy, protože dělají pro vojáky primárně. A tam to má obrovský potenciál a vlastně je to úplně náhoda, takže nikdo mě ani s tím neobtěžoval, nebo nevím, jestli na mě neušili boudu. Kamarád se tam šel na něco podívat, že od nich něco chtěl a říkal, pojď tam se mnou, to je super, to uvidíš. No tak jsem tam šel, oni mě to nechali vyzkoušet a já jsem si začal klást zvídavé otázky a vlastně jsem zjistil, že mají úplně bezvadný jako use case, jo? Že vlastně mi přišlo, že je to píčovina, že dělají VR-kový helmy, ale když mi jako řekli, kolik je třeba pilotů v tréninku a kolik stojí letová což hodina na cvičným letadle. Kolik je pilotů v tréninku? To jsem americká armáda má jako tisíce pilotů, řádově tisíce pilotů. A jedna letová hodina toho pilota na stíhačce nějaký tréninkový je stejně drahá jako ten simulátor. A kdyby měli koupit oldschoolový simulátor s nějakýma plátnama, kravinama, tak zabere 20krát víc místa a je vlastně dražší. Takže najednou to začalo dávat obrovský smysl, že mají prostě potenciál, že budou relativně drahou věc prodávat vojákům a těch vojáků je jenom v Americe prostě já nevím 10 tisíc, který to potřebujou. A tak si řekneš, ty vole, jo, mají prostě trh 10 tisíc. No jako... a ještě, že co zajímavý téma, který proč mě to třeba přesvědčilo, když se díváš na ty zbrojářské firmy v západní Evropě a v Americe, tak to jsou dneska všechno defense and IT intelligence companies. Oni nejenom, že vyrábějí tanky nebo prostě NLOS a podobné věci, oni prostě, že dělají i prostě IT a všechny věci okolo toho. Když se díváš na ty český zbrojaře, tak oni buď to nakoupí nebo vyrobí tank nebo revolver a prodají to. A tady ty lidi mají nula know-how, nula znalostí a bohužel zatím nula zájmu, nebo bohu dík, nula zájmu o ty technologické firmy pro ten defense. Jo. Takže já doufám, že to jako prodáme za dobrý peníze. Ale je to riskantní. Je to jako riskantní... Zase riziko, mluvíš jako zaměstnanec. Na druhou stranu, ale prakticky mají... To je vtipný, že Trump zakázal, jako začal vést obchodní válku s Čínou, že jo? Tak vlastně čínský jedinou konkurenci, co mají nějak vážnější, tak je v Číně, od který já mám doma osobně virtuální realitu a je, jako v zásadě je to fakt super. No. Ale tím, že je to Čína, tak to nemůže americká armáda používat. Takže, vlastně oni používat, mají no. Jako trh pro sebe, protože nemají tu konkurenci z té Asie. No. Tak to je zajímavý. No. Ale zase byla to úplná náhoda, nebo nevím, jestli to na mě neušili nějaký jako takový sofistikovaný způsob, jak mě tam dotáhnout. Jestli ale, jo, tak jsem v tom s tebou. Ale jakože jo, klad jsem otázky, trošku do toho vidím, protože to k těm hrám má blízko. A když mě začal chlapík, že jo, takže jsem měl otázky. Zrovna je to obor, kterýmu rozumím rozhodně víc než většině toho, co mě kdo teď, co jsi mě třeba ty naposílal. A přesně začali jsme se bavit třeba o tom, že já říkám, hele, co, jak budete řešit, že se vlastně nedají sehnat dneska displeje, který mají větší rozlišení, ale ty chceš, aby ta virtuální realita měla velký rozlišení, že jo. A on říkal, no to budeme řešit jako, a já teďka nevím, co použil za slova, jo, ale že vlastně budeme softwarově, a teď, jak řekl to softwarově, tak já už jsem říkal, ty vole, nekecej, vy tam uděláte čočku, která ti vlastně zhustí ve středu obrazu ten obraz a budete softwarově deformovat obraz, aby po okrajích byl jako vlastně menší a v prostředku a to, co je v prostředku, bylo větší rozlišení. A teď mě to samotnému došlo, jak bych to dělal já. A on říkal, jo, tak to přesně budeme dělat. A v tu chvíli mě měli vlastně koupenýho. Že to je jako chytrý řešení. Já jsem měl strašnou radost, že mě to napadlo. ale vlastně, a teď jsme se bavili, že třeba 2 hodiny a takovýhle věci jsme furt jeli, jo. Vím, že jsou strašní problémy třeba s datovým přenosem, že ty kábly, aby měl takové rozlišení a mělo to nějaký... Musíš tam mít optiku, no. Refresh rate, jako, nebo... Ty vole,
Pink, ty vole. No to je jedno. Aby prostě ten obraz se... Abys tam měl lek, abys neměl lek, tak by se potřebuješ strašně brutálně kábly, které doteďka nebyly. Vlastně, jo? Já vím, že to, co mám já, tak borci měli vlastně refresh rate těch Braille byl třeba 120, nebo 140 možná, ale oni nemohli v tom rozlišení sehnat kábl, který by takhle velký rozlišení dokázal při tom refresh rateu přenášet. Takže si museli borci nějak vymýšlet vlastní kábly, aby dokázali do té helmy dopravit ten obraz. A ještě vůbec, že jako optika a software je strašně nepolíbený obor, že jo? Když budeš dělat první, kdo bude dělat operační brýle pro operace long distance a budeš mít nejlepší brýle na to, aby nějaký robot někde prostě 300 km od tebe operoval pacientské srdce. Optika a software, to je jako krásný business. Jo? No, tak... Takže dopijeme a půjdeme. Už mě vlastně docházejí témata. Pes si tě zamiloval, mimochodem. Pes mě zamiloval tady. Kdybys byl svobodný, tak jsi se stal miláčkem všech žen. Moje žena už slíbila mýmu dítěti, že v létě si koupíme zase psa. Teď jsem se začal teda už hádat se svým dítětem, že moje dcera začala chtít různý, jako random plemena psů podle toho, který ho zrovna vidí, takže... Chtěla vlčáka a tak. A já říkám, jedině bílej bull terrier, zapomeň na cokoliv jiného. Ale ne. Vlastně pro spoustu lidí to bude neuspokojivý, to, co jsme se bavili, protože jsi jim neporadil super radu, jak vydat peníze od investora. Všechny nepotěšíme. A jediný způsob investování, co jsme tady řekli, je nemovitosti, které jsme zápěti vyvrátili a co to a investice do firem teda. Těm nemovitostem to já si pořád myslím, že jo, když už to není o tom, že vlastně je velký výběr, jo, ale ty nemovitosti pořád nějaký smysl budou mít. Já mám vždycky na tu krásný příklad. Můj děda měl barák v Pařížský, tam jak je teď ten plac. Tak tam bylo prostě před válkou, tam byl barák a můj děda ten byl pod... kruháč, jako? No ne, tak je tam ne, ten beton. Jo, jo, jasně, no, jasně. Takže jo, prostě můj děda byl fabrikant z Náchoda a on prostě si koupil zámek prostě v západních Čechách, měl nějaký cihelny, nevím co všechno a koupil si ten barák prostě v Pařížský. No a vybombardovali to někdy 6. května Američani. Takže tady z toho hlediska ty nemovitosti prostě jako v době války to pořádává smysl, jenom nesmíš být v hledáčku prostě nějakých bajraktarů, no. No já když jsem se vždycky dívám na nemovitosti na vily třeba, jako koukneš se občas na co je na trhu, že a tak, tak koukáš na ty nemovitosti a tam je vybudovala rodina ta a ta v roce 36 s architektem někým a říkáš si, jo v roce 36. To si to panečku moc neužili. No. A to je většina těch vil, že to opravdu stavili těsně před válkou. No, ještě dost často, že Židi. Největší ekonomický boom, že jo. A pak přesně, často to byli Židi, takže ty prostě dva roky a už to nikdy prostě neviděli. A nebo to byli prostě nějaký prvorepublikoví potentáti, který pak emigrovali a už se nikdy nevrátili. A pokud se vrátili, tak jim to stejně těsně po válce zabavili komouši. Jsem byl teď na snídani s jedním týpkem, který si vzal holku z nějaký právě starý pražský rodiny a on říkal, že oni teda zdrhli za Hitlera, vrátili se zpátky, dostali zpátky ty nemovitosti a vlastně celou tu dobu od toho roku 48, nebo kde jim to sebrali, tak vlastně celou dobu těm mamince tady, tý manželky toho kámoše říkali, hele, naše základní chyba byla, že jsme neměli 8 zlatých cihel a že jsme to v roce 48 prostě nepřekročili hranice s 8 zlatýma cihlama, jo. Takže prostě ten rok 48 je úplně ožebračil, jo. Čím se dostáváme zpátky k investicím ve válečné době, no. Každý se s tím musí nějak poradit, no. Za to krypto. A ty nemovitosti, no, pokud prostě nepřijede Ivan, no. Takže. No, musíš Ivana Bartoše. Nemohli. Jeho znárodňovací komando, demokratický komando. Ne, ty Piráti, že když už jsme u toho, teda ty Piráti jsou podle mě, já jsem z toho úplně zděšený, jo. To jsou doopravdy, že jo, tady z toho hlediska lidi, kteří se tváří, jako že tam chtějí pomoct, ale mají tam pořád ty oldschoolové marxistické metody, patronizujou, chtějí utrácet peníze, myslí si, že pomáhají chudým, ale ve skutečnosti prostě jediný, co dělají, že přerozdělujou a vlastně ubližujou všem, jo. Takže já osobně doufám třeba na Praze, teď, že budou volby, že prostě Topka a Piráti prostě se tam nedostanou, nebo že budou v nějaký opozici nebo něco, no. Praha teda, pokud můžu soudit z minulého vývoje, tak Praha má naprosto sestupnou tendenci kvality politiků. Víš o tom, že ten kandidát na primátora, jak on se jmenuje? Svoboda. Svoboda je stejně starý jako Miloš Zeman. Stejný rok narození. Takže tady tam teď prostě 8 let říká, že tady nám vládnou geronti, kteří jsou úplně mimo. A pak nám nabídnou stejně starého primátora. To jsou přesně ty momenty, ten reality check, že si říkáš, tyjo, tak co?
je to prostě jako vydrží, nevydrží, prostě 8 let mi lhali, nebo prostě jako co se stalo, jo. To jsou prostě, jo, jsou vlastně, ale vůbec si ta politika začíná být fakt do toho stavu, že lidi jim prostě nevěřejí. Naštěstí je tady pořád tolik prostoru, že jim vlastně věřit nemusí. A pokud nejsi úředník na magistrátu, tak je nebo na Žižkovském, prostě Žižkovský radnici, tak je to v principu jedno. Jenom se člověk musí bránit, aby prostě mu nezačali řídit život, no. Dobrý, no. Tak takže dopijeme a půjdeme. Podle mě jsme všechno probrali. Čau. Sláva Ukrajině. Poslední věc je zajímavý. Rusové a Ukrajinci si připojí na padlé kamarády. Takže sláva Ukrajině a sláva padlým kamarádům. Jdeme. Tak co, Přisko? Až si teda podáme. Jo, čau, vole. Jako... Jasně, ne, díky moc, doufám, že vás to bavilo. Tady to je prego. A zase příště někdy.